Tak, dámy a pánové, já vás vítám u dnešní 16. Yeah. epizody. Oh yeah, buja! Dneska pojedeme v takovém jako menším rozložení, protože Flauí do toho něco padlo blbýho, Frýzovi taky, ale to jsme si řekli, že nás nezastaví. Nikdy. Nic nás nezastaví. Přesně tak. Nic. A pojedeme teda, jelikož myslím si, že dojeli jsme do velkého města, tak tam bude určitě tak dělat co i pro samostatné postavy, takže si myslím, že byla škoda nevyužít tady z toho času, co máme s Matyášem. Kámo, protože ta nás fotka taky musí někdy opustit. Tak dokud ta ho máme, tak ho musíme takhle zneužívat. To je fakt strašný. Fotka Flowy. Fotka Flowy kde? Cože? Co? Něco mi utíká? Ne, jo, ta fotka Flowy, co jsem dal. Máš zájem? Já jsem říkal, pošli mi selfiečko Flowy. A má řekla, můžu ti poslat nějaký extrémně zafiltrovaný, já nevím všechno, co? Já jí říkám, OK, pošli zafiltrovaný. Ale slyší to tam moce, tak jsem říkal. Moc. Já si tady musím ten Twitch otevřít k tomu. Jak jste dopadli včera, prosím vás, pěkný. Řekněte mi. Já jsem nikde nebyl. Takhle zapírat. O tom se nemluví. Řeklo se, že se o tom nemluví. No, skončili jste tak nějak jako v tu jednu, nejpozději, co jste říkali? Jo, ne, to jako skončili jsme normálně jako před půlnocí, že jo. A šli jsme normálně jako brzo domů. Hezkej. Slušňáci takový. Bylo to hrozně jako spořádaný. My jsme právě tak jako šli na jako jedno pivo. A tak jsme si jako dali jedno pivo a celou dobu jsme se bavili tak jako o filozofii a tak. No, Bylo to právě jako skvělý, no. Krásně intelektuální to bylo včera. Jo, krásně intelektuální. Bylo to jako jemný, milý, family friendly. Takže říkáte příště bez alkoholu, jo? Jakoby, no. Můžem. No já jsem zvědavý, že vy tak nějak vymýšlíte ten podcast, ne, o těch DMkách. Nebo co jste chtěli dělat? Ne, podcast. Hele, zatím jsme vůbec jako nepřemýšleli o něčem konkrétním a ani ta původní idea jako nebyla vázaná na to, že by se to nějak jako zveřejňovalo. A myslím si, že minimálně několik prvních sezení stoprocentně chce, aby byly jako soukromí, ale jako uvidíme, no, když nás to budeme bavit a když budeme mít nějaký dobrý nápady, na který bychom třeba chtěli feedback od Matyáš, zastavím tě, jo, ještě jenom, promiň. No. Skáče ti tam zvuk, máš tam podle mě nastavení takový, jako že automaticky se ti mění hlasitost v Zoomu. Zkus na to podívat někde. Mělo by to být, když si dáš šipku u mikrofonu tam nahoru, audio settings, a potom by tam mělo být automatically adjust volume, tak to vypnout. Automatikál. Tak, teď by to mělo být lepší, našel jsem to, vypnul jsem to. A klidně se můžeš ještě vytáhnout třeba o 10% nahoru. A ještě teda jsem se musel hodit, abych vás slyšel, že se mi zase přehodilo repráky. Tak, dobrý, teď by to mělo všechno fungovat. Nice, nádhera, děkuju moc. Super. No pokračuj, promiň. Už se s tím učím. No nic, prostě já jenom pro diváky, kdo teda neví, o čem se baví, tak my jsme si udělali takovou malou skupinu, ve které je pár DMů, je tam Laca, náš DM z Krotitelů draku, je tam Jira, jsem tam já, pár dalších lidí, jako je Loki třeba, jestli ho někdo znáte, Zdeňka Erholta, skvělej DM mimochodem. Tak jsme si udělali takovouhle malinkou jako skupinu s tím, že si čas od času jako zahrajem nebo půjdeme na pivo jako pokecat prostě od račáku a že si takhle navzájem budeme testovat některé koncepty, které chceme jako DMové použít ve svých hrách. A teď právě plánujeme, že se poprvé sejdem, plánujeme dokonce testovat nový systém, který by měl dynamizovat souboj, to o tom ví Jiras víc, protože ten stál u zrodu tohohle toho, tak se na tom mega těším, že si to zahraju, protože něco podobného taky jako hledám vlastně. A uvidíme, no, tak jako když se časem ukáže, že bychom chtěli slyšet nějaký jako feedback na tyhle ty věci, co testujeme, tak bychom to možná pousli někam, no. By asi bylo fajn. Já jsem jako hlavně, mě přijde se, jak jsem si povídal o tom, jak třeba děláš to DMko. Tak mi přijde, že to děláš jako strašně zajímavým způsobem, že, nebo aspoň to si říkal, tak jako, že si to moc nepřipravíš, tak jsem to pochopil teda, ale potom připravíš si nějakou kostru základní, ale pak vlastně jdeš všechno okamžitě, improvizace a takový, to jako, to je něco, co já bych se chtěl zkusit, protože já třeba osobně nemám moc čas vytvářet,
nějakým způsobem prostě svět a připravovat se to. Když jsem to zkoušel, tak jsem udělal, já nevím, jedno království z 10 a viděl jsem, že to nemám šanci jako v životě dodělat, že jo. No. Jasně, chápu, tak my máme výhodu, že tuhle tu kampaň, kterou diemu, tak hrajeme normálně ve Fairu, no, jakoby ve Forgotnech, že jo, to znamená, tam já nemusím úplně moc vymýšlet nic, tam je to všechno jakoby předepsané, takže mně stačí si to jakoby načíst, nebo úplně ideálně nakoukat videa Jorna, třeba na YouTube, PH is Silence, to je skvělý kanál na jako lore Forgotnu i dalších, teď on dělal, Alkazim, myslím, že se jmenuje ten setting, o kterém on jako vyprávěl, a tam je to super, a tam se prostě jako dozvím strašnou spoustu věcí, na kterých potom stavím, a tam jde spíš o to, že já prostě nevím, než jdu spát, tak si pustím 2-3 videa, něco mi tam přijde zajímavé, jak si říkám, jo, tam bych je prostě mohl poslat, a pak den před tou sešnou třeba si dám jako hodinu, kde vymyslím pár jako NPCček, který použiju potom v různých rolích podle potřeby, když prostě jdou do krámu a dají se tam s někým do řeči, tak mám připravený NPCčko, který tam jako hodím na ně. Ale jakoby paradoxně právě, a proč já jsem vlastně najel na tenhle ten systém DMování, je, že ty nejlepší NPCčka vznikaly právě jako náhodou. Že to, co jsem si připravil, tak bylo jako fajn a posunovalo je to dál, ale to, s čím je vždycky největší prdel, je to, co vznikne jako náhodou. A tak jsem si řekl, OK, tak to prostě budu takhle dělat a vlastně vím, kam chci, aby se dostali, vím, že tam nejspíš jako nepůjdou, ale že zároveň tím, jak jsou to jakoby prvohráči všechno, který vlastně nemají moc zkušeností, tak zase nepřemýšlejí tolik out of the box, abych nedokázal aspoň částečně předpokládat, jak budou reagovat na který situace, což mi hodně pomáhá aspoň 5 minut dopředu přemýšlet nad tím, co se jako bude dít, no. A zatím to funguje, no. Cool. Bych možná nepotřebujete nového hráče do vaší skupiny? Můžeš se někdy stavit a dát si tam... Vyhrajete. Hele, teď další hru nemáme ještě dohodnutou. My hrajeme hodně tak jako nárazově. Že já tím, že já jsem zase prostě u Lace v práci a tím, že prostě ten byt mám v rekonstrukci a furt to ještě není hotový, ten internet tam ještě furt ani nespravili a nic, tak jako spíš tak čekáme, až ten byt budu mít hotovej, aby jsme tam mohli hrát, a vlastně do té doby je to takový, že vždycky, když se někde uvolní nějaký místo u někoho doma, má prostě půl dne čas, tak si tam jako zajdem. Což je mimochodem další věc, proč vlastně se nemůžu moc jako připravovat, že když to připravím hodně dopředu, tak si to musím vlastně připravit znova před tou sešnou, což je na hovno. Ale často se stává, že prostě si řekneme, hele, zítra je tady volno, pojďte si zahrát, a všichni tak jo, a já říkám, do prdele, dobrý, tak já prostě něco vymyslím v noci, asi nevím, vole. takže hrajeme jako hodně takovýhle punk, no. Cool. Vicky, ale jako klidně ti dám vědět, až se objeví nějaká příležitost na nějaký hostovačku, když budeš chtít. Protože jako... No, seznámit se ségrou. Chci vidět, jak to vypadá, aby se mohl jako inspirovat, protože třeba já si myslím, že to by mě i třeba i bavilo, ale nevím, jestli bych toho byl schopný. Jo, nevím, jestli jako moje fantazie je dostatečně velká na to, abych posíl okamžitě. Já si myslím, že určitě. Protože ono nejvíc ti dají totiž ty hráči. Víš, jo. Když jakoby improvizuješ při DMování, tak se nejvíc chytáš toho, co ti nabídnou hráči, a jenom to rozvíjíš dál, a vlastně je daleko větší sranda nechat ty řešení na nich, když je nemáš vymyšlený. Mm-hmm. Dát jim úkol, ke kterému vlastně neznáš jakoby odpověď, a čekat, s čím oni přijdou. A když se ti to zdá dostatečně kreativní, tak si řekneš, tak tak tohle funguje prostě. Yeah. Víš? A často tě prostě překvapí, jaký píčoviny oni jsou schopní vymyslet. Je to super. Tak jo, Ricky, povídej, co jsi dělal poslední týden, tak nějak se směl. Práce. Ne. Připravuju se teďka, chtěl bych vyzkoušet to RP na GTAčku. Jo. Zkoušel vyplnit ten formulář, tak uvidím, co z toho vznikne. Oni teďka nějak Spike snajou, že udělali... To nechci. To nechceš? Tam ne. Ale by mohl být jako dobrý jazz. Spíš určitě, co jsem všechno slyšel, tak bylo všechno špatný na Spike'a takhle. Jako. A tak to je taky jako od koho to slyšíš. Já mám pocit, že v dnešní době ty vždycky jako slyšíš nějaký... Já vím, ano. Ale co já vím? A myslím vybrat toto nebo toto, mě to je šumák. Já chci prostě něco a udělám si pak svůj názor, jako, ale... Jakoby rozumím. Nějak přijde, že o to, co ten server, bych tomu aspoň zkusil. Zkus tam poslat něco, nějakou přihlášku, něco takový dlouho. A dej tomu šanci, protože co já jsem viděl, tak tam jako streamujou a hrajou i lidi, kteří hrajou jako fakt dobře, dávají tomu maximum, že podle pravidel. Teď normálně na tom pod RPčku, že? Whitelist a tak dále, no. Zkusil bych to.
No, ty si to jsem slyšel, jak to bylo, že to byla jeho chyba, že on poslal roleplay, dostal ban, tak se nasral, tak si vytvořil vlastní. Jo, takhle. No tak to je možný, že jo. To je pochopitelný. A co se na něj taky kouká, jak si to... Tak, Spike si to celá se jako jsem vrchol se na to koukl Spike, protože jsem právě ho dlouho neviděl, jednou to viděl, jak jsem se podíval. Hmm. A ta úplně jak si tak se to, že propaguje, že je majitel toho všechno a tady toto. Hmm. Ale tak říkáš roleplay, jo? GTAčkovej. No, má core RP. Zkusím, uvidím. Mně se strašně líbilo, když to dělal Lyric, že? Protože Lyric on to přitáhl na Twitch, reálně. No, já jsem právě koukal Lyrica, jako byl tam, že jo, Soda Popin a spousta dalších lidí. Hmm. A jako k tomu dračáku by to mohlo být zajímavý. Určitě. Tak jsem právě domluvený jako takhle s pár lidma, jsem se o tom jako dozvídal, bavil, tak... No a to mě vlastně vůbec nenapadlo, že jo? Ty vlastně, to je pro, když si chceš jako naučit roleplayovat do dračáku, tak tady to je docela drsný, protože ty musíš jet furt, no. No, beru to jako potom užitečnou praxi, nebo prostě si člověk může jako taky takhle hrát. No já jsem vždycky přemýšlel, že bych chtěl někdy zkusit se jako zahrát na WoWkovým roleplayovým serveru. Vždycky, že vždycky nějaký jako scény. Jeden, že jo? Jako v Ultimě online jako je částečně, co tam hraju, tak to je taky jako RP server, ale... Můžeš tam roleplayovat nějaký situace, jestli prostě v dungeonu a tak stejně se bavíte, že jo, po komunikačním kanále. Ale ještě neviděl jsi, jak jsme měli s Rickym ten talk, tak tam jsme se o tom bavili, že jo, tady o těch RP serverech. No. A já jsem tam říkal, že prostě jeden kámoš na tom hráli a prostě měl nějakou svoji partičku, se kterou tam jako hráli to RP a chodili po světě. A chodili prostě někde v Kalimdoru nebo kde prostě někde v Durotaru se to jmenuje, že jo. Tak tam prostě u moře seděl nějaký týpek a furt rybařil. Prostě týpek tam jenom sám seděl a rybařil na RP serveru, vole. Potom obeplaval celý kontinent a vrátil se na to samé místo, vole, to se tam rybařil celý den, vole. Prostě geniální RP, tohle postava prostě na RP serveru. Prostě rád rybaří, no. Viděl asi prostě tím na živobytí, tak proč ne? Legendární. Tedy se vyžíváš v tom, že jsi jako NPCčko vlastně. No jasně, přesně. Je to hustý, no. Barman je NPCčko. Já jsem to největší, ne, můžu být zajímavý, že vždycky, když vidíš to, já jsem tam nějaký videa nebo takhle. A to není nic pro hardcore hráče, že? Já to vždycky si musím jako vybalancovat hardcore část, alež chceš prostě tryhardit, nespat a já nevím co všechno, a nebo si chceš roleplayovat, že? A to, u těch her to vždycky u mě bylo tak jako já naopak. Jo. Co? Hypnočíčo. Co jsi dělal ty? Povídej. Co jsem měl? Hele, my jsme v pátek vlastně byli u tebe. To bylo taky pěkný. Bylo pátek. Seznámil jsem se s Freezovým bráchou. To bylo taky docela vtipný. Myslíš jako Freeze, jo? Tomáš. No. Já si dělám prdel. Myslel jsem si teda, že to je Aleš, jo. No jako já v půlce party jsem přestal rozlišovat. A to jeden měl brejle a druhý ne. No, ale tak a to... A co jsem slyšel, tak ty si v půlce party přestal rozlišovat jako zem od stropu, takže... Ne, já jsem si lehnul na zem, protože jsem byl strašně unavený a se zem strašně dobře chladila. Ne, jo, ne, no, to je ono, no. To říkají šici, no. Jako press X, Jirka, for doubt. Jirka radši se ani neúčastnil našich dýchánků. Což byla podle mě škoda, protože já bych byl jako zvědavý, co udělá s Jirkou. Vidíš, máma, jo? Nemůže. Embargo, dáme si krycí, jenom vždycky máma řekne a tím to bude končit. Takový stop slovo, jak při tomhle, při sadomaso. Ne, a tak my jsme měli dýchanek včera, že jo, to prostě. Jo. Sadomaso. To je teda, kurva. Máma. Co tam s kluci vyrábíte? Já jsem věděl, že ty řetězy tam nejsou jenom na D&Dčko, jo. No, nicméně, to byl v pátek a potom jsem jel v sobotu ráno semhle zpátky do Ledenic a tady hrály holky na softballovém hřišti. V sobotu vyhráli, v neděli vyhráli a jsou mistryně republiky, stejně jako my, takže my jsme vlastně od roku asi 98 jediný oddíl, který má mistrovský titul i v ženských, i v chlapech. Všude se teďkom píše o Ledenicích a o tom, jak jsou prostě jsme nejlepší, úžasný, krásný. Děkujem. A naše holky ještě k tomu to má jako zlatý hat-trick, takže ty jsou úplně šílený. Tak to je hustý. A máme letos 20 let softballového klubu, takže o to jsou ty oslavy takový hezký, jako hezčí. No. Takže to byla neděle, další oslava. No a pak jsem tadyhle řešil nějaký věci do školy, na tu diplomku.
A včera jsem byl ve škole přímo, seznámil jsem se s vedoucím katedry, protože prostě jednou tam třeba budu učit, že jo, jako obfiko pořádně, tak mě chtěl poznat. No a večer jsem šel tady na ty pitomce, no. Tam jsme se seznámili, to je docela vtipný, tam jsme se seznámili s Márou. A to je týpek, který prosím tě jezdil sama do Lidenic, protože je švagr nějaký, no příbuznej prostě tady jedný holčiny, co hraje softball taky. Aha, a prostě viděl mě hrát softball a viděl mě u Drakovin, ale nespojil si to. A jako mě tam viděl, že jo, a říká mi, ty jsi z Lidenic, viď? Říkám, no, jsem. A my jsme se jako začali bavit, jo. To je super. Mára mimochodem s náma hraje v té kampani, jak jsem minule vyprávěl o tom Lizard Folkovi, Bílem. Mm-hmm. Tak on tam hraje vlastně taky Rogue Kenku a jako mm-hmm. je v krtitelích. Mm-hmm. Přes ten. A taky jako DMuje a tak. A jako ten je super, nám Máru strašně rád. Hustý. No a co já jsem dělal Mára. V rychlosti, řeknu. Já jsem, že v ten pátek jsme měli tu party. V sobotu jsem byl chvíličku na 4Games, tak dokonce jsme tam s Flauví jsme se tam na chvíličku chytli a Flauví mi říkala, že jí tam potkal někdo, kdo kouká na Drakoviny a říkal, že se jí tam strašně, že se mu to jako strašně líbí všechno, i to děláme, ale to bylo cool. No a vlastně jinak jako práce, že jsem jako ještě doháněl furt, tak jsem se vrátil před nedávnem. A potom té středa jsem se byl na chvíličku jenom podívat, no. Když tak za dva týdny, když tak zase zvládnu pivko. Myslím, že asi to se asi povede. To doufám. Hele, z toho už je taková tradice, jako že to povedeme vždycky, tyjo. Já už tam nejdu. Ale jo. To bys nemohl našemu kamarádovi barmanovi udělat, jako. Kdy ty přijdeš do Prahy za náma, aby se seznámil s lidma, s krotitelů? No, já nevím. Ricky, no? Co? Kdy ty přijedeš za náma? Přijedu. To bys měl, no. Do Prahy. A když budu mít lepší život, tam být díl jak pár hodin. Ok. Dobře, no. My ti seženeme nějaký Tinder. Hele, jako třeba za kamarádama se jít podívat, co? No. Až do Prahy. Lepší důvod, než jít za kamarádama, jít podívat se na metro. Přesně. Praha je náhodou zajímavá a my jsme ještě zajímavější, co blbneš. Jo, no. Hele, dobrý, já se tady rozpovědám. Počkej, Aleš, já jsem chtěl zeptat, jsi hrál Evropu, ne? 4, docela jsem viděl na Steamu. Jo, pařil jsem, no. To jsem teďka paříval vždycky po večerech, když se mi jako nechtělo spát, protože já jsem měl trochu insomnie, že jsem nemohl, minulý týden hlavně spíš, že se mi jako nedařilo spát. Takže když jsem prostě třeba 2 hodiny ležel v posteli, kdy jsem nemohl usnout, tak jsem si říkal, jak jsem na to si hraju aspoň Evropu Universalis 4. A mám teďka rozjetou kampaň za Velkou Británii. S tím, no se že... právě říkáte easy mod. No jasný, no, ale já jdu World Conquest. Ale já jdu World Conquest teďka, víš, a poprvý, vždycky jsem rozjel World Conquest. Právě to jsem taky ještě nemám ten nečím. No, tak vždycky jsem prostě se dostal do nějakého 16. století. A tak je to nuda, mě to nebaví hrozně manažovat všechno, jako zabrat celý svět, pak tam máš milion rebelů furt. Za prvý manažovat a za prvý seš strašně OP už. No, tam jo, většinou se stačí dobře dostat do 15. a 16. století a jako chceš za vodou, hlavně když hraješ ještě jako velký národ takovej. No právě no. Já jsem rozjel Velkou Británii, asi v roce 1490 jsem poprvé dostal pod sebe Personal Union za Francii. No, to... Jenomže potom mi 2 roky potom mi umřel král, pospadla se mi Personal Union, že jo, to bylo na hovno teda strašně. Takže jsem na nich měl trus asi dalších 10 let. Za 10 let jsem jim vyhlásil válku znova pod Personal Union. Jenomže se spolčili s Turkama. S Turkama, takže jsem tam prostě asi... Jel jsem jenom na peníze. Šel jsem strašně do dluhů, neuvěřitelným způsobem, ale furt méně než jako Francie. No a jenom jsem tam jako prostě si pinkal ty vojáky. Vždycky jsem jim zničil stack, že jsem chodil prostě s obrovskýma armádama. A zničil jsem stack takhle asi 20 let. Neuvěřitelný dluhy. Ale porazil jsem Turky. Byl jsem já a... Ježiško jsem tam měl? Portugalsko. Já a Portugalsko. Proti Turkům, Francii, já nevím co všechno. Naštěstí Turkům v půlce vyhlásili válku někdo jiný, takže oni si museli stáhnout všechny své jednotky. A potom už jsem tam jenom vyvraždil tu Francii, ona už nemohla vůbec, ještě jsem jí ukradl Paříž, to jsem jí vlastně ukradl ještě předtím, to jsem jí ukradl na začátku. No ale
proto jsem mohl mít tu personal union. Takže jsem nakonec to jako vzal pod své personal union, ale je to nejvíc OP vazal jako. To když potřebuješ s někým válčit, tak Francie ti to vyhraje všechno, takže to už jsem jako vyhranej, že jo. A začal jsem kolonizovat, už teďka mám, zabral jsem Portugalsku, jsem zabral Karibik. A potom, co jsem je ještě porazil v jedné válce, tak jsem jim sebral to, co oni si tam skolonizovali taky, že jo. Takže hezky na zmrda. A Indii, teďka lezu i do Indie, no, takže tak. Máš rád Hojko? Hearts of Iron? No. Já bych chtěl totiž nějak udělat skupinu, kde by se jako hrál velký multiplayer. No jako mě to nebaví až tak ten combat systém. Jako já jsem spíš, já vím, že on ten combat systém je víc propracovanější a mnohem zajímavější než Evropě Universalis 4, ale mě spíš bavěj tady ty makro věci, kdy já řeším víc věcí najednou. A do toho více je důležitá politika, že jo, což jako... A co potom teda s CK jako oproti... No CK, právě, to je jenom, že co jsem posral, protože když byl Humble Bundle na CK za nějakých $20 všechny datadisky. Teďka to bylo, no. Já tak jsem rád, že mám free to play tu základní verzi a jako hrál jsem s jedním kamošem, který má snad všechny DLCčka, kromě nějakých posledních pár. No já jsem právě viděl, že má nějaký to bych, to bych si taky zahrál víckrát. No jako neví, ano, tak, já víš, jenom v rychlosti, kdo neví, no. Tak CK je Crusader Kings, aby věděli lidi, o čem se bavíme. Pokračujeme. A Hearts, jo. Yeah. No. Tak kdo to hraje? Někdo to hraje, vole, strašně moc. Nevím. Ty Aleši jenom, že to hraješ? Hraju Evropu Universalis většinou. No jako Evropa, mám všechny ty tři, no, ale jako Evropa mě právě jako takhle moc nebaví, protože jak říkala, že se stane do jedné situace, tak občas si tam zapnu nějaký, jako, že si udělám achievement. A teďka hraju, i když jako základní, tak se teprve snažím učit ty Crusader Kings vůbec, protože v životě jsem předtím nehrál, tak dvojka byla dána jako free to play kvůli announcementu, že bude trojka. A Crusader Kings se hrát s pár lidma, jako prostě for fun, ale chtěl bych to Hojko něco jako domluvit, tak nevím, 10 až 15 lidí nebo něco takového. Když se tak uvidím, že právě jsem se jako ta Šanglára, ten říkal, jako, že by možná o někom jako takhle věděl. Tak jestli bys třeba taky nechtěl potom. No, já si myslím, že Izdin by určitě šel potom jako možná Arishok, kdybychom napsali Arishokovi, tak ten by určitě... Jo, ještě tady tam, tak můžeme tam taky napsat na Discord. No, já si myslím, že tyhle ty moje starý rakovinky, co na mě koukali kdysi, tak ty určitě si rádi. Nový rakovinky. No. Protože Hojko mě taky jako nebaví single player a nebaví mě jako úplně v malým počtu, jako třeba nevím, 2, 3, 4 nebo něco takového. Prostě Hojko musíš mít velký, aby každý hra za nějaký ten trošku významnější národ, aby to bylo jako zajímavý. No mě jako mě takhle, mě to Honko, nebo celkově, mě na těch hrách ty multiplayery moc nebaví. Já nevím proč, ale jako já si rád pinkám svoje vlastní věci a mám na to svůj vlastní čas, že jo. Mě jako vadí, já třeba jsem rád, když si můžu něco zrychlit na pětku, třeba 2-3 roky prostě jenom na pětce si tam jako chillovat. A pak si něco jet a jet si to třeba na rychlost dvojku, že jo, rychlost na trojku. No. A pak si to někdy pauznout třeba na půl hodiny, přemýšlet něco, jak udělat, nebo jako nějaká hodina. No, jak u by šlo o to, že by se domluvilo datum, nějaký víkend a tam by se to hrálo jako 6-8 hodin, že jo, v kuse. Možná s nějakou přestávkou. Nikdy nedělal, no, na druhou stranu. No, tak já bych, jako, že bych chtěl něco takového domluvit, tak lidi z chatu a takhle, když... Seš pro všechno Ricky, jo? Pro každou špatnou. Ale Stellaris, o tom jsem slyšel taky dobrý věci. Stellaris mám, jako ale taky jako zase udělali spoustu DLCček a tak a furt se mi nezdá, že by to bylo úplně nějaký vybalancovaný. Ani teda multiplayer, já vím, že byli taky, jako jestli dělali streamy z větších multiplayerů a tak, toho Stellarisu, ale... Nevím, přišlo mi to hrozně divný. A počkej, v tom Stellarisu tam hraješ za rasy, nebo jsou všichni lidi? Nebo jak to funguje? No tak Stellaris to je ve vesmíru, tak tam no máš jako a další DLCčka, tak tam můžeš hrát jako vražedný roboty, otrokáře, tak... jako můžeš hrát mimozemšťany, no. Okay. V konce i ptáky jsou tam avian rasa, jako a tak. A já jsem tam, myslím, chtěl, já jsem tam zkoušel vytvořit rasu daleku. Doktora Hu. Prostě úplně nějaký vraždící. To je hustý. Máš takový jako spor dohromady s EU4 potom, že? No je prostě jako uděláš si jako nesmrtelného lídra, že jo? Si tam jako naklikáš. Protože jako taky tam můžeš mít jako, můžeš si udělat demokracii, nějakýho militaristu a takový. To si tam, že to můžeš takovýho vytvořit ve Stellarisu. No já to chci vyzkoušet, že to je něco, co se mi líbí taky asi docela nejvíc. Mě třeba jako strašně spor, že jo?
Když si vezmeš, já nevím, znáte tu hru, ne? Jo, Spore. No, boží. To je klasika. To je úplně výborná hra. Ano, no, moje taková. Prostě ty si vytvoříš prostě tady nějakýho figuráka, kterýho potom evoluješ, máš vesnici, nebo nejdřív jako si založíš nějakou rodinu, pak máš vesnici, pak máš města, že jo. To je hrozně hezký, no. A pak teda ta vesmírná část mě nikdy moc nebavila. Ale já si myslím, protože to bylo z toho důvodu, že ta vesmírná část nebyla udělaná dobře. Jo. Že ta vesmírná část se dala udělat takovým tím způsobem jako Stellaris, že jo, takže... Mě bavil začátek akorát. No. Ten začátek mě bavil nej... jako ta buňka, myslíš? No. To mě bavilo nejvíc. Bavilo nejmíň, jako... To nějaký bavilo nejmíň. Nějaký Pac-Man, že jo, mě bavilo nejvíc jako... No. Druhá třetí fáze mě bavilo nejvíc. Můžeš dát Tetris nebo něco, víš, to je tak vlastně jako by mechanický akorát. Mě jako vlastně ta poslední fáze docela bavila, ten vesmír. Jo. Docela jako vlastně. Mě to vlastně bavilo. Od té doby, co jsi vylezl z toho moře až do toho, kdy jsi odletěl do vesmíru. Jo, mě taky, no. To mě bavilo i víc. A tam totiž šlo dělat tak jako hrozných píčovin. Já jsem si to s tím strašně vyhrál, že jo, že prostě tady jsem hrál masožravce, tadyhle jsem hrál potom, že jo, zase někoho, kdo dělal jenom náboženství v té další fázi a tak, to bylo hrozně hezký, no. Bylo to cool. To je pravda. A ono už to nejde. Už to nejde rozjet. Já to mám na Steamu. Nejde rozjet? Myslím, že už to na novej počítači nejde nějaký rozjet. Ten, podle mě. Hele, to už se určitě dají obostávat. Já to mám ještě na disky, jenom na disku. Jako stačí, já mám třeba starou X-kom. Diskety už se nejeli v té době, ale... Na Steamu. Mám starý X-kom ještě na Steamu a tam ti to prostě rovnou zapne v DOSboxu. Protože na ničem jiném to už rozjet nejde. A ti řeknu, jak se dá zapnout. Ty tam, když si tu hru rozklikneš, tak ty si můžeš pustit v jiném nastavení, než je to základní. Jo, a někdy prostě buď možná potřebuješ nějaký jídlo, nebo něco takový jídlo. Možná. Oh, yes. Došlo jídlo. Pizzu, a teďka se mi dodělala. Domácí. Takhle jaký vyták vodníků. Domácí. Fakt, tady vedle má troubu. Já vám ukážu, nevím, by byla přinešena. Jo. Ježiš, já jsem tak doufal, že ti spadne na klávesnici. Ty vole, úplně. Já jsem doufal, že zamáže tu kameru. Jako. Vám ukážu. Twitchete. Pěkný. Ještě nezapomeň vyfotit, Instagram, machruj. Pošli to v Frýzovi, hlavně. Nebo vy domácí pici. Jo, obřívaná pizza. Daj se na Instagramu dávat dislikey? Ne. Nedaj. A oni teďka dokonce myslím, že udělali to, že tak to nevytvořím zrušit dělat lajky. Cože chtěj? Jakoby zrušit, aby se ukazovaly lajky. Že vlastně to čísílíčko se tam nebude ukazovat a chtějí to jakoby testovat, myslím, že to testují dokonce už v Americe na nějakých dvou státech nebo něco takový dlouho. A testují to kvůli tomu, že lidi pak mají menší deprese z toho a takovýhle věci. Tak to dává smysl asi zase. No. Já mám taky menší deprese, když to nevidím. Vlastně, celkově, ten Instagram. Když nevidím ten Instagram. Když nevím, že existuje, taky mi hnedka lépe. Na hru, jak by si potom věděl, co má frýsk obědu? No, třeba tak, že by mi to bylo uprdala. Jo. Ale že bys mohl zavolat a zeptat se ho, že? Já taky tady neukazuju. Oh, koukejte, já tady mám mandle v čokoládě. Uka. Tak jak jsme na tom? Jdeme na dračák? Můžeme jít na dračák. Já ještě jednu věc řeknu. Přidal jsem podle mě na Twitch rozšíření D&D Beyond. Trošku mě to tam podělávalo, ale to je jedno. A měla by se jít podívat na všechny postavy, diváci můžou rozkliknout tady, když najedou na Bčko. Tady tam máš nějaký obrázek, já jsem ještě nevím. A tadyhle ti vyjedou, nebo obráceně. A jde tam kouknout na Feraje, jde tam kouknout i na staré postavy a tak dál. Nejde? Jo, tady už ho vidím. A on je totiž, on má svoji vlastní lištu. Aha, Feraj má úplně svoji vlastní lištu. Musíš překliknout, tam je totiž ta základní skupina a pak musíš přes tu šipku na tu druhou lištu a tam je sám. Možná máš malý okno, protože já to vidím všechno v jednom. Tak možná, já to taky vidím možná všechno když to teda rozkliknul, že to mám jenom v malém rostu. Jo, už to je. Na mě se to líbí víc, když má vlastní lištu, teda se to zmenším. Okay. Ne, a už mi to zůstalo na té jedné, když jsem to zmenšil, what the fuck. Funguje, nefunguje? Funguje. Hele, jdem na věc, ne? Dáme nějaký ještě rychlej recap, co nám líbilo, nebo takhle, nebo? Mm-hmm. Ano, přesně, to jsem chtěl říct. Tak ještě jenom v rychlosti, budeme začínat, proč tady dneska není Flauví s Freezem, oni dneska nemohli, ale my jsme se rozhodli, že stěneme stejně něco odehrát. A kde jsou? Takže my tady budeme pokračovat a příště zase snad už všichni.
Chceš začít, co se ti líbilo? Můžu. Mně se líbilo vydělávání peněz na... Šantě kokčičí. Jakže jsme ji pojmenovali? Ne, šanta kokčičí. Těžká šantou. Šanta. No, těžká šanta. Ale... No, vydělávání kočičí. Peněz šantou. A strašně se mi líbil Ferajův charakter, který byl úplně boží. Docela jsem zvědavej, co s ním budeme dělat. Máme miminko takový. Ve já taky, ty vole. Já taky. Nevím, no, jsme asi líbo nejvíc. My jsme hodně času strávili na tom prodávání, že jo, tak dále. Že. No, na všem. No. Nikdo neměl rád moji štědrost. Já jo, já mám ještě v inventáři napsaný 3 hrušky. Vá, úžasná scéna s těma hruškama. To by si s ní potom házet 10 stěnkou, jak byla dobrá ta hruška. Jo, to je pravda. To bylo úplně legendární. Ricky, chceš něco říct? Já nevím, jestli to jako probírali znovu, mi to hrozně připadá divný, jako to pakovat. Tak abys si vzpomněl. Abych si vzpomněl. Daně platíš, jak se jmenuje ta kočka, ne? Jo, ne. Tak řekl šanta. No, ale akrát ne, že těžká, no. No. Já myslím, že těžká šanta je ten vůz a že šanta, jako šanta jenom je ta židle, nebo jak to je? Tak já no, šanta je ta kočka. Takhle ji pojmenovala Čiča. Jasně. No, reálně se tak asi pojmenuje. No. No ale můžeme to přeskočit, jako. Nebo mě to... A já mám ještě jednu poslední věc, sorry Ricky. 16. září o nás Gaming Site napsali článek, tak se můžete... Jasně, chápu. Tadyhle podívat na článek, napsali. Který posílám. Říkáš září? Jo, prostě jsme to minuli. Ale děkujem teda, jestli je tady někdo z Gaming Siteu nebo to A děkuju. A Zeka říká taky, jde docela hodně starý, jako. Říkám, 16. září, nesekl se som měsíc. A já jsem ještě chtěl říct, že by byla strana s tím vozem, tam jako být a najednou, tam přijde nějak ty soutěži a jíka ten trasořičku léť a už. To by lidi čuměli. To se může stát. Ale počkej, zkusili, to ještě neskoušeli, jestli to funguje, že? Tady toto. Neskoušeli, protože to vlastně nějak minule bavit, jenom to, jestli... To má udělat Číča, takže jako se trošku... jako in character očekávání, to spíš... nebo out of character očekávání, to udělá Číča, protože vlastně Číča to ví, že jo? My to nevíme. In character. Je to tak. Tak počkej, já tady ještě opravím Matyášovi Instagram. Jo, díky, no. To je docela vtipný. Jo, a ten Facebook asi je jenom na Instagram. Že místo off potržítko Matyáš Valenta, tam mám uf. Nemáš ty v tom, Matyáš, ještě jedno spodní lomítko a Valenta? Ne. Je to takhle. Tak nemáš? Je to takhle. Tak jsi jistý? Správně už. Jo, jsem si jistý. Tak a teďka by to mělo být Gucci. Ty vole. Hezký nevím, já si podívám. Já jsem hlavně zjistil, že ten znak toho Facebooku, co tam jako je, tak ten tam nakordo v tom overlay. Co jsem zjistil jako na poslední chvíli. Fakt? Jo, protože já jsem tam... Ani nevšim, že tam minule byl. A to je jedno. To já je vím, já to musím se na to pak podívat. Ne, ale já si myslím, že v tady tom overlay čtyř. Totiž. V tady tom overlay pro 4 je to natvrdo. V tom pro 5 tam totiž není, protože já vím, že tam jsem to upravoval. No, já se to musím pak podívat příště. Ty co, tak máš pravdu, kámo. Tak mám potržítko ještě mezi jménem a příjmením. Jasně, fakt? Že jasně, že mám tak pravdu. Tak to mě teda hodně překvapil, ty vole, protože já to všude píšu dohromady. What the fuck? Co? No, protože já si myslím, že v tom tom, co jsi nám poslal, tak jsi nám psal takhle, víš. No, teď právě, já jsem s to potom kontroloval. Ale to uf tam nebylo. To jsem si taky jistý, vole. Takže Matyáš pomočka jako podlomítko Valenta, jo? Hele, jo, je. Tak, kouzla. Raz, dva, tři. Bum. My jsme bratři. Je to tam. Good. Můžeme se teda dávám dokument. Vrhnout k nahraní, co vy na to? My jsme skončili přesně. Vrhněme. Zapnu muziku. V hospodě. A kde jsme posledně skončili, než jsme posledně skončili? naše skupina se vydala z vesničky Sabát okolo města Salt Springs, okolo Satrapie Salt Springs do města Highstall. Po cestě zažili pár
příhod s obchodníky, kteří cestují z městečka Salt Springs do Hystall a zpátky. A také vydělávali peníze. Díky těžké šantě a představení, které předvádí Čičo a Tarik. Potom, co přišli, ještě mezi tím vlastně, po cestě, se u ohně Felan rozpovídal o své minulosti. A řekl ostatním, co způsobilo, že se dostal do této skupiny. Vyprávěl o své rodině a o tom, co vlastně jméno Zazan znamená. Další den poté dorazila naše skupina do Hystall, kde při vstupu, když čekali ve frontě, se objevil Feraj. Malý tiefling, který udělal trošku průšvih před městem Hystall, mezi čekajícími obchodníky, kteří tam mají rozbalené stany a dřevěné vozy. Jeden z nich omylem zapálil, ukradl trochu jídla a naše skupina zastavila při jeho útěku, ale nevydala ho. A začala se s ním bavit. Zjistili, že je to vlastně obyčejný sirotek, který nemá dost peněz na jídlo a snažil se sehnat si obživu. Počkali frontu, ve které se bavili s Ferájem o jeho minulosti a dostali se do města. Do města se dostali z jižní části, do jeho části, která se jmenuje Slunečnicová čtvrť. V ní našli hostinec Horká pára, kde se Tarik seznámil s místním hostinským, který je stejné národnosti jako Tarik. Je ze Slunečnicového pobřeží. A velice si rozuměli. Dali si pár piv a jablečný cider a tam jsme posledně skončili. Padlí, co chcete dělat? Jakže se jmenoval ten hostinský, jenom v rychlosti, prosím tě. Vydrž, já to taky tady jsem teď zrovna minul. Já jsem totiž Hystall Hustin Pára, já už to vidím. A nemám tady toho jméno. Já jsem si možná neuložil minule ten dok. V pohodě. Už to mám. Já jsem to taky neměl u sebe. Tak, hostinský se jmenuje F. Nelef. F. Nelef. Aha, to jsem to, co by možná ani neříkal. F jako EF, nebo jenom EF, no. F. F. Nelef. EF. F. Nelef do hostinci. Počkej, jenom chápu to správně. Jsme teďka v hostinci. Bardu. Jakoby jsme teďka v hostinci F stáme, jo? Ještě předtím jsme šli spát. Ano. Ano, přesně. Já bych jeden ten cider. Feraj, ty už jsi měl dost. Ty alkoholu ti stačilo, cideru bylo, piva se taky napil. Do postele pivo. Pivo mi nechutná. A cider je dobrý. Jsi unavený docela, co? Ne. Hele. Tak já ještě zavlám na hostinskýho. Efe. Co? Jeden cider ještě poprosím. To je cider, he? Dobře. No a... Tarik neříkal, že měl dost? No, tak ještě asi ne, tak dáme mu ještě, aby mu bylo blbě, aby si pamatoval, že to nemá pít, ne? Takhle to zašeptám, prosím, trošičku Rikitanovi, Lirnanovi, to ucha. To je jedno, ale já už dál pít nepůjdu, já se půjdu podívat na ten kopec, ohledně těch soutěží. No to bys měl, ať se směl zaregistrovat. No, s tou registrací, no. Fraj, se tam taky podívat? Fraj, hoď si na Constitution. Já myslím, že mám minimálně trošku tavku. Záchranej ho. Jo, počkej, tak já se podívám ještě na ty bonusy, protože tohle asi bude stát za to přečtení. Bylo to i tak málo. A 6 dohromady, no. 6 dohromady. Seš tady tu chvíli opilej a máš tu jakoby condition, nevýhody na nahody a tak dál, jo? Jasně. Tím začneme. Super. Tariku, ho tady pohlídej, ať neudělá neplechu. Dobře. Já se tam zajdu podívat. Jo, určitě taky. Mě se chci podívat, jak vypadá soutěže.
No, ty můžeš si soutěže... s tebou, jestli chceš, ale... A ty soutěže budou, heraj, ty soutěže budou až pak, toto je jenom jako povídání a přihlašování. A co když tam budu chtít tak jako ukázat, co umíš? To bychom se mohli podívat, že? A jestli tě tam poznají, tak tě jak možná zlinčujou. Můžu jim taky ukázat, co umím? No, jestli by to bude to stejně, co jsi ukázal před branami, tak nevím, jestli to... Já to umím víc, já umím hodně věcí. No... Podívej. Umíš něco, co nezapálí půlku města? Tak to počkej chvíli. Jo, třeba tohle. Zakáztím fog cloud. OK. na tu hospodu kalé. Jo, uvnitř v té hospodě. A to je trošku velký, ale... Co to dělá? Ne, to je 20 feetů jenom. Je dom, to je polovina hospody většinou. No, je to velká část hospody, aspoň okolo vašeho stolu ještě třeba další 4-5 stolů, to zahotí úplně celý prostě. Odkud se ti to vyvalí, ten kouř? Začnou mi svítit ruce, jako by se chtěly zapálit, a jak je ty kamínky, které mám na těch náramcích, jakoby dusí ten plamen, tak najednou z nich vlastně začne se dýmit a velmi rychle zaplní ten 20-feetový sfír. OK. Bacha, ale počkej s tím, ať to není celý, chcem v tomhle stop. A teďka vidím, že ta mlha je všude, že jo, asi očekávám. A je neprůhledná mimochodem. Hoď si prosím tě. Jo. Hoď si. Osm. OK, v pohodě. Můžu přitom, jak tady ten kouř, použít prestidigitation a udělat jakože ty vánek, abych se snažil. Jo, já bych mezi tím... jako odhrnout trochu. Lidi se jako dáši, co to je, hej, jako to začne mávat všichni. Nic se tady neděje. Já bych chtěl v tom dýmu zkusit ukrást ještě něco k pití. OK. Hoď si s výhodou na sleight of hand. Kritika. OK, nice. takže to je nějaký, to je strašně kotel. 26, no. To je věc, kterou dělá často, je vidět. Vy jste si toho ani nikdo vlastně nevšimli. Cool. Ani Falan si toho nevšimnul. OK, a zalezu si zpátky pod stůl, jak jsem tam předtím seděl, jsem, že si to vypít co nejrychleji, aby mi to nevzali. Přesně. F mezi tím, tož sakra do piče, otvírá okna, vyhání z nich ten kouř, že jo. Feraj, udělej něco, aspoň se tam snažím, jako. No jasně, já něco udělám, počkej, já se ještě podívám, co umím. Hlavně to nezapaluj. Feraj, ne, stačilo. Nech si to možná ti budou potřebovat, aby si jim to předvedl aj tam, na té kopě, na té hoře. Aha, tak jo, já si to budu šetřit. No, Lornane, mohl bys si ho vzít sebou, ne? Ať si taky vyzkouší, to není jenom pro zpěváky, to aj akrobaty a také možná tam tak budu, ne? A nechceš žít taky? Nechceš ty ukázat svoje... Mocný, co? Svaly? Ty nejsou ani tak mocný, co si budeme nalhávat. Jo, jsou chlapi, co mají mocnější, co bych já tam dělal? Já spíš si potřebuju zjistit nějaké informace. Fajn. Ale kde by si chci jít? Tady s Ferajem, jak se tam trošku sebou kolíbá. Ještě se jim tam vyzvrací, tyjo, na koberec, to by nebylo pěkný. Ne, tak to neudělám. Můžete, Čičo, vezmeš ho tam potom ráno? Nebo... Klidně tam potom ráno s tím zajdem. Ale to je otázka, jestli tu ráno ještě půjde, že? A když tam zajdu teďka co nejdřív, tak zjistím, že ještě třeba jako jestli... Ty, Lorda, nebys tam asi měl zajít co nejdřív, ale my tam klidně půjdeme až zítra. Až zítra. No, tak když tam teďka zajdu, tak můžu zjistit, jestli budu zavírat a třeba tam můžete jít po mně, anebo v to ráno, jako zjistím, jestli ještě ráno. Tam určitě je ještě zítra bude spoustu lidí, Feráji. A teďko bychom si už možná měli jít lehnout. Když tě tak vidím. Tak jo. A ještě tady dopí, teďka přinesl, že ten F, přinesl Cider. Yes. A ještě tady dopí toto. Na dobrou noc, aby se ti líp spinkalo. Tak jo. Teďka jakože tady je strašně spokojený, protože ví, že Davo doufá, že to bude znamenat, co bude znamenat. Hoď si na Constitution. No. Feraj ještě. Já znova? Ty vole. No, ještě, jo, no. Tak to se dá dělat. Jo, to není zase tak špatný. Jseš mladý. Mám proficiency na Constitution, to je super. 15. OK. Pořád. Nic se ti neděje, nic se ti neděje. Ne vůbec. Je za mnou v pohodě. No tak já a potom... A Čičo už tě tak tahá. Tak pojď, Fera, jdem si lehnout. Já zase... Jo.
Tě táhne nahoru. Mrtvý tělo. Tariku, máme zamluvaný pokoje? Jo, pokoje máme. Jo, že jsme zamluvali. Že řešíme zítra už. Teda jediný, co už zaplacený, je ten vůz, který máme schovaný ve staji. Já se ještě v rychlosti misty stepnu zpátky dolů a dopiju si to rychle. Zmizel a zase zpátky. Hoď si, no, hoď si. Prosím. Jedna! Yes! Je to tam. Já jsi vrdel? Ne, já ti to ukážu. Já to nepotřebuji, já ti věřím. Yes. Ale víš co, já jsem prostě talent na jedničky, já jsem si sválně vzal tuhle věc. Ale ta jedničky předtím hodil kryt. Jako to je pravda, je to první kryt, který jsem hodil za poslední jako půl roku. Kromě toho, co jsem hodil jakoby mimo hru včera na těch krotitelích před váma. Spoiler alert. Tak si hoď no. Jo, a teď já si to musím otevřít, já vůbec nevím. Já to mám. Ty to máš, tak já si to jenom hodím, okej. Okay. Je to 20, že jo, normálně. Sto stěnka. A to prdol, si hážu na toto. Jo, přesně. Jo, to je tohle stěnka. 97, kámo. Já, co to tam je? To je farbol, ne, vole? Ne, prostě najednou slyšíš, jak okolo tebe začíná znít muzika. Dost podobná, jako nám vlastně teďkon tady lezní taková. A všude okolo tebe všichni lidi se otáčí. Jako přišla kapela, ty, co to je? Ta kapela přišla, začíná ti tak jako jeden po tobě hodí Zlatku, že jo? A začnu vybírat od ostatních, a začnu chodit do něho. Jako od něho? Okolo Ferra je prostě najednou zní takováhle krásná muzika, úplně jako taková, takhle, ale je to takový jako domagična skoro, až jako kdyby to hrálo 20 elfských bardů. To Feraj, to jak děláš? Dobre, to jak jsi si sem dostal? Já jsem myslel, že nahoru si ušel. Šel? Ale oni se občas dělou takovýhle věci. Jo. A to se tak jako stane. A tohle teda se mi ještě nikdy nestalo. To by byl problém. Tomhle si když mě toho budete vidět, tak to by mě slyšeli, ježiš. Hej, Tariku, ten kluk má možná talent. Můžu jít do té soutěže? Dokážeš to zopakovat? Já nevím. Zhruba po minutě to tak jako najednou celý se to upne. Ta muzika úplně jako prostě náraz. Stačí, ale dobré představení, to by tě zobrat mohli, tě, že? No. Ale teďka takhle ho vezmu, jenom takhle za pás, takhle si ho hodím na rameno. On je asi malej, že jo? Je malý katý. No. A odnesu ho za Čičou asi do pokoje. Jasně. Dobrou noc! Dobrý. A už žádné skákání dole, to už je pro dospělé jen tam, jo? Vyspí se pořádně. No. A jestli poběžíš na záchod, až se ti udělá zle, tak tady. Ukážu mu na místnost, kde se tam vím, že tam vypadá, že by tam mohly být záchody na chodbě někde. Jo. Kýbl si tam našel dokonce v rohu místnosti, tak jsme... Jo. Vyvají spíš latriny venku, nebo... Tak možná ten kýbl, že v téhle době neměli ten kýbl rovnou vezmu a hodím mu ho k posteli. A kdyby se ti udělalo hodně špatně, že nemůžeš ani na záchod, tak jsem... Jo. Má není jednodušší okno? Jako na zvracení? To už okno je daleko, to jsou 2 metry, co musí dojít. Tady to má přímo u postele. Kámo, podívej se na ně. Tak. Zajdu, na postel, celý svět se ti točí. Svouknu svíčku a dobrou nic, noc. Nic, já dopiju a valím. Sám teda, jo? Lornane. Už to tak vypadá. OK, Tariku, ty budeš ti dělat co? Než se tady do toho... Tarik popravdě se asi bude jaký vyspat, jako. OK, oni to řeší tu maňána. Ale dlouho, už je noc, že jo? Je už docela no. Pozdě večer začne, ale... OK, Tarik si dá lehnout a Lornan pokračuje směrem skrz město k velkému kopci nad Hejstolem. Cesta vede skrz tuhletu slonečnicou čtvrť, to je ta jižanská čtvrť s těma vápencovýma žlutejma bílejma domama, který mají rovný střechy. Ta je i v tuhletu noční chvíli furt plná spoustou exotických obchodníků. Vidíš, že stejně jako předtím vlastně tam na zemi mají různě ještě rozložený nějaký ty deky, po kterých mají různý cetky rozprostřený, který prodávají a tak dál. A chodí tam i tady v tu noční dobu docela dost strážných.
přicházíš dál a přicházíš na náměstí Hajstólu. Asi největší místo, kam se strocuje nejvíc lidí přes den, ti přijde. Protože v tady tu chvíli, sice tam jsou ty krámky, které tam jsou přes den, ale jsou úplně plný. Ty krámky a náměstíčko je plný tady těch krámků, jo, dřevěných. Takový dřevěný vozíky, jako kdyby si měl vlastně vánoční trhy třeba někde v Čechách. Tak prostě takhle tam to náměstíčko vypadá a jestli to je přes den plný leda, tak je tam mega moc lidí. A vidíš tam tři hlavní dominanty toho náměstí. A jsou to, jedna je uprostřed, tříhranej obelisk. Rozumíš jazykama, prosím tě? Notka s čím? Je to bar, takže všema. Common, Elvan, Silvan. OK. Tak, na jedné straně je nápis spojenectví. A vidíš, že všechny tři, je to trojhranej obelisk. Jo, takový velký vysoký sloup, který má nahoře špičku. Vidíš, že všechny tři ty hrany tohohle obelisku jsou různě ošahaný. Nejspíš prostě lidi k tomu chodí a šánou si na to, buď to pro štěstí nebo tak něco. Tak to je jedna z těch věcí. Další je takovej čtyřhraný chrám. Má čtyři rohy, které jsou velkýma místnostma zakulacen. Jo, místo prostě, aby tam byl klasický roh, tak je tam taková velká kulatá místnost na každém tom rohu. Když kolem toho procházíš, tak vidíš, že uprostřed stěn jsou dveře. Velký dvoukřídlý dveře. A poslední budova, která je na tom náměstíčku, je vysoká věž, která má hodiny nahoře. Procházíš tudy, kudy vidíš, že je ten kopec směrem a za tady tou věží vidíš se před tou rozprostře další město, no další část města, která ale vidíš úplně celou, protože je o 3 metry níž než zbytek tady toho města. Takže tady ta věž s těma hodinama na ní úplně zhlíží, na tady tu část města. A je tam takový zábradlíčko, který vede přímo okolo tadyhle té části města až k tomu kopci. Pokračuješ tadyhle na hraně těch dvou čtvrtí a zjistíš, že vlastně po pravé straně je tadyhle ta nižší čtvrť, tak po levé straně jsou naopak mnohem hezčí, větší a bohatší domy. Když koukneš mezi některý z nich, tak dokonce vidíš, že další tam mají i velký zahrady okolo sebe. Takže vedle sebe tam je čtvrť nejspíš nějakých bohatých lidí a potom tadyhle ta, která je o kousíček níž. Když ještě koukáš na tu, která je níž, tak si všimneš taky toho, že tam není žádné centrální osvětlení. Jo, že na ulicích nejsou lampy, prostě jenom některé domky svítějí, tam pár ohýnků, které jsou na ulicích, ale není to nějaký žádný způsobem centrálně osvětlení, jako že by tam někdo rozsvítil lampy na ulicích. A ty takhle pokračuješ, až dojdeš k bráně. Jako jste viděli bránu vlastně při vchodu do města, tak tady je další, kterou když projdeš, tak docházíš na ten kopec samotný. Jo, ten kopec je oddělený těma hradbama. Ta brána je normálně jako otevřená a jsou tam jaký strážní? Přesně, u té brány stojí zhruba 5 strážných a vidíš tam podobného strážního, jako si jste viděli po cestě. Jestli si vzpomeneš, jak jste projížděli okolo nějakého vozu, nebo vůz projížděl okolo vás, tak na koních u tady toho vozu byly 2 takovýhle větší obrněný strážní, v takovým velkým brnění až jako nezvyklým. Celý to bylo tak do oranžový, tmavě oranžový barvy, červený. A jeden takovýhle tam stojí, u té brány. Za těma strážnýma je třeba dalších 5-6 lidí, kteří nejspíš se starají o organizaci tadyhle toho festivalu, protože tam mají nějaký kasičky a tak dál, nějaký papíry, lejstra a přes ně musíš projít, jestli chceš dojít na ten kopec. Tak. Dobrý večer, Dajíčko, jak se vede? Dobrý. Zdravím. Koukám přípravy v plném chodu. Je to taky taková malá hobitka, tam sedí za tím stolem. Je to tak, no. Chcete jít nahoru? Ano, slyšel jsem, že tady se dá nějak jako přihlašovat na nějaký ty... Ano, úplně. Ano, když půjdete nahoru k tomu velkému kameni, úplně tamhle, tak tam je hlavní část celého festivalu. A pan Barival to tam sám organizuje, tak
A je tam momentálně? Myslím, že by tam měl být. Jestli se chcete ještě registrovat, určitě můžete. Ok, děkuju moc, zkusím se po něm podívat. Prosím vás, jenom vstup na festival stojí jeden zlatý. Rozumím. Jo, takhle. Jsem se jako... Wow. Přímo na kopec. A... To vy to jako také vybíráte od každého? Ano, ano. Já jsem se jako, že až právě většinou až třeba u toho pana Barivalda jako... U pana Barivala se přihlašuje do soutěže, za to se také platí, ale vstup na celý festival je také spoplatně. Počkej, vstup na celý jako festival, to už jsme platili u brány. Ne, to se platí až tady. Tak já mě jako fakt jako zajímavé, jestli mě jako fakt jako i podezřívám, že mě jako v tom to kecá, protože jako... Můžete na insight. Čtrnáct. Ona věří tomu, že tam vybírá peníze. A že se za to tam má platit jako za vstup na ten kopec. Za vstup na kopec. Tady kdo vymyslel? Zkusím jako, kde je asi tak jako další nejbliž okolo takhle nás, když se tam s ní bavím? Tam stojí další dva elfové, kteří si něco píšou do nějakých papírů. Oba dva v takové tmavě fialové košili. Vyšňořený. Zkusím oknout. Hele, to je tak jako normální, že tady jako na kopci taky musím jako platit nějaký divný vstup? Ano, je, opravdu. Takže jako platíte za vstup jako prvně jako skrz hradby. Vy jste platil vstup skrz hradby. No. To ale nebylo na festival, pane, to vás někdo podělal. To jsou hajzlové. Festival se platí až tady, viď? Tady je festival. Prosím vás, to. Fajn, dobrá. No. Dovolám se. No, nám se domluvíte svý svojí peněžence, že? Tak, spodívám do svýho měšce a hledám ten zlaťák a je tak pinknu palcem. Zandá ho. OK, a projdeš skrz bránu na kopec. A já vás všechny, abyste to viděli taky, vás přendám. Oh. A něco to stištěm, Halinko. Vedeš na festival a ta atmosféra tě hned bouchne do očí a hlavně do uší. Jo, je tam spoustu malinkatých pódií na celém tom kopci, co už jste vlastně viděli z dálky. Na kterých zpívají různí. Sem tam elfové, sem tam půlčíci, sem tam gnómové. Slyšíš vlastně písničky z celého Geparimu. Jo, slyšíš nějaký sexlandský do francouzska ten přízvuk, že jo. Cítíš i, no, slyšíš nějaký právě třeba z Rankrtinku, takový ten do němčiny přízvuk gnómů a tak dál. Trpasličí přízvuk z uhelný věže slyšíš. Všechny kultury se tadyhle střetávají a u různých pódií slyšíš různý zpěv. Ale ještě chci, jako projdu a vidím tady toto, ale jestli ještě jí mám nějak jako v dole, chci ještě jo, počkat, a jakou mám jako nějakou záruku, že to po mně nebudete chtít třeba zítra? Vy jste mi nedala žádný... Jo, tetování. Pojďte sem, takhle namočí do nějakého inkoustu nějaký kolek, korek. Pojďte, já vám to tam ťuknu. Na ruku. Co? Na ruku? Proč? Co? No to je jako... Důkaz! Jako podám tu ruku, ale... Tak ti to takhle tam dá na předloktí, někam sem letí, tak ťukne. Je to jako... velká nota. A to jako chcete, abych se teďka nekoupal několik dní, nebo co? No, jestli chcete zítra neplatit, tak jo, co se dá dělat. A třeba když si domluvíte tu registraci, tak už nebudete muset platit vůbec. To je dobrá. To je divný. A jdu. OK. Procházíš takhle, jak jsem říkal, po tom kopci. Jsou to různý spletitý cestičky, vedle kterých jsou různě barevný světýlka, který taky už jste vlastně viděli z dálky. Vidíš tam dva gobliny, který tam připravujou nejspíš nějaký další ohňostroj. No něco, co by ti přišlo, jako, že by to mohlo vypadat jako to, co vlastně jste viděli potom nad tím městem. A tímhle tím způsobem procházíš
až dojdeš na vrchol toho kopce, kde je mohutnej velký černý kamen. Nepřijde ti až nenormální, jako nepřirozený ten kamen. Takže možná není ani třeba z tady toho světa, ti přijde prostě, je to takový zvláštní pohled na něco, co měl být jako prostě obyčejný shooter, ale tohle to je tak jako divně otesaný, má to různě sklopený hrany a tak dál. Tak to je uprostřed vrcholu toho kopce a předtím je bílej stan, který má dveře, do kterých vede taková fronta několika třeba 8 různých lidí. Postaví se do fronty a... No, rozhlednu se okolo a usoudím, že asi to tady bude to místo, o kterém by povídala, že tady by měl být ten, já jsem se napsal Barry Wald, jakože to má? Barry Wald. Barry Wald se tady. Tam prostě Barry Wald, končí na L. Okay. Tak postavím se teda do fronty, v pořádku. A stoupneš si do fronty a když se jenom jako koukneš, jak je ta fronta dlouhá před tebou a vidíš, že třeba o 2-3 lidi před tebou stojí lesní elf, který ho znáš. Je velice vysoký postavy a má dlouhej špičatý nos, takový až jako frňákovitý pořádně. Kratší hnědý zrzavý vlasy. Jmenuje se Veceran. A já se musím hodně rozpomenout, jestli to je ten... se rozpomeň, je to jeden z tvojí starý skupiny. Stojí tam s nějakýma dalšími... Starý starý skupiny. ze skupiny, když jsi cestoval a když jsi hrál s tím potulným v uvozovkách cirkusem. Říkáš ještě jedno to jméno, prosím. Vaceran. Jo. Pěká, jako jsem jak... tak rozpobenul, ape. Já říkám, jako, že asi o 2 přede mnou. Mhm. Jako, koukal. Vasera, ne? Jste to vy? What? Lornany, kamarády! Ty, přišel jsi zaspívat, co? Nějaký sing-song. To tak úplně ne, zaspívat spíše, jako pokud možná asi zahrát, jako. No, bráko, tady je velká konkurence, tady by si měli něco zaspívat, hele. Se tak jako otáčí, mluví přes pár lidí, má takový zvučný hlas, elfskej. Víte, že já jsem vždycky to dělal hlavně, abych jako měl vůbec co dát do úst, ale... Ale, neznám se, tohle to je Roger a tohle to je Keith. Jsou dva bratři, který vedle něj stojí, jeho bratři... Roger a Keith. Keith. Jsou to lidi, mají oba dva bílý košile a mají přesto černý vestičky. Těší mě bálové. Oni jenom tak vykouknou z té řady, takhle se ti snaží podat ruku a nedošáhnou. Bálám. Oni jsou jako moje nová kapela. Band jsme. Čudaže, že vy jste vytvořil nakonec tu kapelu. Jo, říkáme si The Witch. The Witch? Ježiš, to mi teďka hrozně připomínat to... Zajít zapit? To bychom měli, ne? A ty bratři, jenom oba dva křikinou. Oba dva úplně stejně. No, koukáš jako ty, jestli jsou, tak. Co jsou. Tak teda potom Dostojíš tu frontu. Ukazuj před nás. Dostojíš tu frontu a tam vevnitř toho stanu, který jsou papíry a tak dál, a u toho, kde stojí ta fronta, nebo kam, kde končí ta fronta, tak u toho stolu v narůžovělý uniformě s vyspávanýma ramenama vypadá jak vojenská, ale má zvláštní růžovou barvu. Jenom tak něco si píše, když k němu ty přistoupíš a... Vydržte, pane. Vyhlásit do soutěže, že? Ano, já bych se zeptal vůbec, co všechno je takhle za... Tady máte jako... Tam může člověk přihlásit. Ta soutěž probíhá ve 3 kolech a 4. už je finální. A funguje to tak, že dnes a zítra přes den je první kolo. Jenom laguje rychle
stream a třeba vysekáváte se mi vždycky na 2 sekundy na streamu. Hej, tak rajta. Což je docela blbý, omlouvám se. Ale on pak by z chat neslyšel polovinu konverzace. Halo. No, teď už by to možná mělo být lepší, zkuste. Zvuk jede pořád asi, jen se seká obraz. Seká obraz. Jo, okay. Jo prej, no. No ale mě se sekáte i vy, víš? To je ten problém, že mě se sekáte i v Zoomu. Tak to budeš, podobné, možná UPC, to budeš ty nejspíš, ale... No. No, vidím, že opravdu. Ale šryb. Jo, a já mám pocit, že ten obraz se seká... Je, vždycky čas od času, ale že to vlastně nevedí, protože ten zvuk stejně vždycky jede v pohodě. To jsem to dal. Já si skočím teda... Mě se seká, jakoby mě se sekáte v Zoomu. Mě, myslím, to opraví. Mě se jebe internet přímo teďka. A, dokonce. Čím budu zapít, nevám jebe! Peč. You PC, why you no good? Že jenom ve složení Lornan a host. Mě vůbec nevadí. Nebude to konečně ta Rickova skupina. Žeš, to je přeci nějaká ta Disneyovka, ne? Na který... Pojďby Rogue a Bart neměli jít na vlastní adventure, že jo? Ježiš, já bych měl vyslat nějaký takový blbý vtipy. Vlezla. Bart, Palatin a čaroděj do hospody. A Varlok do hospody. Přesně. Každý stačí, chtěl... ale třeba. Zahrát jak hru o trůny, kde tam je vždycky ten vtip s Tyrionem a vždycky to usekli. To je pravda. Vždycky to chtěl vykládat a... Jak ten vtip dopadl? To mě asi sere nejvíc. Ne, podle mě to je ten vtip. Oni si z nás dělají prdel tímhle. Právě tím, já rychle jenom restartuju stream, jo. Seká se všechno. Pro vás zůstává všechno stejný. Tak říkám. Restartuju si ty stream. Ahoj, partu. Jsme live. Já jenom teda, Matyáši, tě poprosím. Ano. Aby si vypnul a zapnul webku. Jenom rychlost. Vypnul a zapnul webku? Jo. V Zoomu? V Zoomu, tam máš to stop video, myslím. Jenom. Jo, takže stop video a start video, takhle to stačí. Jo, a jsi libové, děkuju. Jsme dobrý? Tak díky. Jo, můžeme pokračovat, omlouvám se. Jedeme, v pořádku. Já jsem musel restovat modem, všechno music, a už to je snad dobrý, no. Ta hudba, tam mám ještě více hudbu. Jedená hudba? Dělá, mě dál, stačilo. Aleši, tobě jede hudba? Nebo ne? Já jsem to ještě nezapnul i Karoltveny, ale pojede mi tak. Pak. Aleši, ty hlavně seš jako opravdu ve tmě. Já vím. Ty spinkáš. Řekni pak, když tak, Aleši, jestli ti nepojede muzika, jo? Ono to je takový atmosférický pro ten festival. Teďka to... To je super. Tak, tam hodí pajzly. Týpek v růžové uniformě, nebo jak se tomu dá říct, zapisuje. Co si přejete teda, co jste říkal? Já jsem se ptal na ty... Vy jste začal povídat o nějakých kolech. Ano, kola, ano. První kolo je dnes. Dohromady jsou 3, dnes a zítra. Další je pozítří. A další je až 4. den festivalu, vždycky je to obden. Poslední den festivalu, to je úplně na konci, já teď konci nepamatuju, jak se jmenuje ten den. Ale je to za 6 dní na konci tohoto jednanu. Nejlepší kapely hrají pro nejvyšší jména města. Počká, toto je ohledně kapely, ale já jsem tady sám. Můžete úplně sám, můžete ve dvojici vlastně, jak chcete. To zní pěkně naprat. Hrát proti jako kapela, to... Není to ještě... Nebo toto je jako takový... Toto je to největší. No, ještě je tady Lov Drvoroptví. To organizuje sám Pardál, je to 3. den festivalu. Lov čeho, prosím vás? Drvoroptve. Co to je? To jsou takové malí ptáčci. Zavřeme je do velké ohrady a pak se loví. Je to taková hezká soutěž. Takže hádám, že to je něco jako... A loví jako, že lučišníci nebo tak? Je to takové
taková speciální soutěž. Pan Pardá by o tom řekl víc, kdyby zde byl. Mm-hmm. Není to úplně lukem, je to takovým jo. Kouzlem, bych řekl. Kouzlem? Ano. To zní tak, to bych, jestli to jsou jako malý ptáš. Ano, to, bych to je možná... až třetí den, to je až třetí den. Pokud se chcete přihlásit do soutěže, tak vám rovnou napíšeme, kdy asi až zítra budete vystupovat v prvním kole. To takhle moc nemám zájem, hlavně. No, když už jste vystál celou tu frontu. To já jsem se chtěl hlavně... Konkurence je velká, to je pravda. Konkurence je mohutná, hlavně když vím, že tamhle to bylo pár lidí přede mnou, mohli jste vidět takovýho... Ano, pan Veceran. Veceran se jmenuje. Ano. Soutěží s krotkým kilem. Zítra v 10 hodin ráno. Upřímně, tenhle ten člověk mě vlastně učil zpívat a hrát. No vidíte, budete se mu moci odděčit, že vyhrajete celý festival. To je problém, já nejsem lepší jak on právě. Ještě důležitá informace. Když chcete... Nemusíte vyhrát tím, že budete nejlepší zpěvák, popravdě. Ozve se muzika zase ze zádu. No, a jak jinak teda, když ne být tím nejlepším? No, pořádáme to už několik let a zjistili jsme, že nejlepší zpěváci také musí obcházet město a žádat lidi o hlasy. Takže některé kapely mají dokonce okolo sebe třeba dalších 5 lidí, kteří obchází město a schání hlasy. Jasně, je ještě Vaceran někde po blízku vlastně. Vaceran odešel ven a čeká nejspíš na tebe, předtím stane. Takže úplně ven, takže není teďka jako na poslech. Ne. Kdybych se chtěl asi přidat tady k tomu, jak ten měňoval mýho Vacerana, kdybych chtěl třeba jako být s nima do skupiny, nebo jako je nějak počet limitovaný v té skupině? Většina kapel má do šesti zpěváků, hráčů, muzikantů. Tak ještě by mě zajímalo, ještě jeden za mnou ve frontě takhle. Pár lidí tam stojí ve frontě ještě za tebou. A Vaceran tam není. Že bych mohl hrát zítra, že teoreticky, kdybych ještě chtěl, tak bych se mohl přihlásit třeba zítra? Ano, ráno se ještě můžete přihlásit. Jsou tam ještě poslední do prvního kola. Od 12 dál jsou tam ještě další volná místa na soutěž. Dobrá. Když přijdete do 10 zítra ráno, tak vás ještě můžeme zapsat, ano. Nejspíš ještě asi přijdu zítra. Dobrá. Když vím, že tady je můj mistr, tak... Ano. A to... nezapomeňte, prosím vás, to tetování, co máte na ruce, nebo tu značku, tak tu si musíte nechat do zítra, pokud chcete vstoupit. Tak já se pokusím to nějak nesmítne, nesetřítne. Jo, tak kousek jenom zkusím, jako jestli můžu aj prstem to jako nějak setřít, jestli to jde. Jako, jo, šlo by to určitě. Jako přestanu hnedka. Že okej, tak máte s tím dloupatrději teda. Dobrá. A ještě teda krom takového toho, těch klubů ptáčků, ještě něco vlastně? Ano. To tady... No, dnes bude ještě velký ohňostroj za 2 hodiny. A zítra se dokončí soutěže, protože oni už probíhají, že jo, první kolo. A většina bardů, druhý den našeho festivalu, chodí po městě po různých barech a po bohatých, mezi bohatými lidmi a vybírají sami peníze, nebo se jsou dokonce pozvaní na různé akce. Proto je zítřek takový volnější. Ano, třetí den je zmíněné lovení drvorobtví a druhé kolo soutěže začíná podvečer. Čtvrtý den se dokončují soutěže a pořádá se takzvaný nášup. To je další soutěž, ta je vězení těch drvorobtví, které ulovíme. Jak to myslíte? No, nachytáme třetí den drvorobtve a čtvrtý den je jíme. Není to něco žitého. Takhle na jezení. Ano. A to jsou taková lahutka? Ano, no spíš jsou taková ideální stvoření na to soutěži v tom, kdo jich sní nejvíc.
a kdo ji chytí nejvíc. Není to některak velké zvíře. Právě, jako jsem právě říkal, jako, že by to musela být delikatesa než množství. Ano. Pátý den festivalu, tomu se přezdívá půst. Protože dopoledne se nehraje ani nespívá. A odpoledne začíná třetí kolo soutěže. A ten, kdo vyhraje ve třetím kole, šestý den na konci festivalu, zpívá na závěrečném pódiu pro pardála, zákona, pro velitele ochránců a tak další lidi. Máme zde i zástupce konklávy. Opravdu? Ano, ano. Hoď se asi na inteligenci. No, na historii. Jestli si pomenu, teďka nevím přesně, jak to tam máš totiž vymyšlený, jako když se řekne konkláva, jestli existuje jenom nějaká jedna specifická, nebo jestli jich jako víc, který jsou jinak pojmenovaný. No, tohleto je specifický jméno pro jednu skupinu lidí a jenom co o nich víš. Tak jsem inteligentní, moc ne. Čistě inteligence říkal? 17. Víš, že konkláva jsou kouzelníci, kteří pracují přímo pro spojenectví. Mají v Parusu hlavní centrum a v Cexlanu dvě hlavní centra mají. Popravdě nikdo o nich jako nemá úplně jasné informace. Akorát se ví, že vznikly po bitvách s orkama, když byla válka s orky před x lety, tak jedna část té války byly velký kouzelnický boje. Tak potom vznikla tato skupina lidí. A máme ze sebou velké množství elfů. To je asi tak všechno, co tady tím hodem o nich víš. Hmm, zajímavé. A pojďme, takže bych se chtěl zeptat, a ty jako ty soutěžní kola se tam potom jako nějak mění nějaká pravidla, nebo prostě jako... Ne, pouze se zpívá a lidé vám dávají hlasy. Není to nic obtížného. Takže musíte ty hlasy získat, jak do prvního kola, do druhého kola, do třetího kola. Jako... Ano. A kdo ve třetím kole uspěje, tak nejlepší kapely pak hrají šestý den festivalu na závěrečném pódiu. A to je jako odměna, nebo je tam něco? Ano. Vstup do soutěže je 20 zlatých a vyhraje se 500. Nejlepší kapely vyhrávají 500 zlatých. Ty jo. Zase si řekněte, že když vyhrajete sám, budete to mít pro sebe. To no, ale na to si teda vůbec nevěřím, upřímně, jako ale... Buďte sebevědomí, pane, takový sebevědomí. Krásný chlapík, jako jste vy. Já bych se tady ještě chtěl domluvit se svým starým známým, jestli... Prosím. Když dát třeba právě bude více, bude větší šance na výhru, jako to je... Možná, ne nutně. A jestli tady ještě bude, tak říkám, nejspíše dojdu zítra, uvidím třeba se ještě... Do 10 hodin, ano. Tam. Ano. Děkuju moc krát za informaci, přeji pěkný zbyt večera. Taky. A chtěl bych se teda vydat zpátky, jako kam se po Vaserana. Vyjdeš ven před ten stan, tam stojí Vaseran, takhle má ruce přes svoje tělo. Lornane, tak co? Přihlásil ses? No, nepřihlásil jsem se, když jsem se dozvěděl všechny detaily. Bro, proč jsi nepřihlásil? To bude úplně easy peasy soutěž, do třetího kola se dostaneme, tak to je. Slyšel jsi některý ty mameluky, co tu zpívají? Já bych se někam dostal, a bych se spíš chtěl s tebou jako domluvit, jestli bych se nemohl přidat třeba nějak k vám. Chápu, když že... Když jsme u toho, Lornane. Ano? Když jsme u toho, víš, jak to tady funguje zítra? Zítra, většina zpěváků a tak chodí po bohatých obchodících a hraje jim přímo někde doma. Jo, to jsem slyšel. Ano. A my jsme pozvaní od jednoho extrémně bohatýho, aspoň ta částka, kterou za to dostaneme, je extrémní. Mhm. A nejspíš to má být trochu soukromá a party, you know? Aha, rozumím. A tak bys tam mohl jít s náma, co bro? Tak říká, že to je soukromý, jestli... Ne, zahrát si tam s námi, se známe, ty znáš všechny naše písničky ještě. My jsme teda z The Witch tady udělali pár nových, jo, ale... No, tak pokud vezme, tak klidně se rád přidám. Začínáme ve 2 odpoledne. Jo, budeme hrát celý odpoledne. Až do večera. Jo, to je tak jako ta akce. Já jsem si řeptala tady ten festival, tu soutěž, jestli bych taky právě si třeba mohl... Jo, jako... ještě takhle, jo, bys si chtěl. Hele, bro,
my jsme se asi s tou pak museli dělat o peníze, kdyby nám to náhodou vyšlo. Ano, chápu toto, a zase, víš, jak mám tady... Hele, kluci už v jedné kapele byli, kluci rogerský, tam tam tak stojí a byli, oba dva kejvnou tou hlavou současně. A nějakým to nevyšlo, říkali si, ti kdo si říkali. A nějakým to nefungovalo, asi nějaká jazyková bariéra, nebo něco takového, jo? A tak teď on to zkouší se mnou a právě hodně na tom prodělali peněz, jo, na té poslední kapele, takže jim vop ty prachy fakt jde. Chápu. Tak to... You know? Nebude to právě lepší, když třeba jako nebudu hrát. Já si tam právě nemyslím, že bych tebe nebo vás tak dohromady vůbec porazil. A tak se snáš nejdu, tak trochu takhle to je strčí. Tak jako... Kamaráde! Co, aby se vám jako dodařilo? No tak, Lorna ne. Teď se můžeme potkat na závěrečném pódiu, ne spolu? A zahrajeme si tam hezky společně dohromady pro pár dál. Ha? Upřímně, já nehledám právě moc, jako, abych se nechci takhle moc tady vůbec takhle ukazovat, jako, jestli mi rozumíš. Proč? Myslíš si, že... Mám k tomu... Že tě dožene minulost. Tak nějak, jako... Mám to, ne, matka už tě nedožene, promiň, ale... To nebylo moc hezký vtip. Jo, ale... Co jí o tě může dohnat? No, ta druhá část minulosti. Jo, asi rozumím. Ale... Hele, ale... Tak, sedím si tvé podpory opravdu, ale... Jednou se tomu budeš muset postavit sám. Takže možná vykujeme ta pravá chvíle na to se ukázat, ne? Možná jo, možná ne. Kdo ví odpověď? Tvejma rukama bych se přihlásil hned do té soutěže. Jseš jeden z nejlepších hráčů na ledu a na loutnu. Bohužel, po mé matce. Proto taky chci, abys nám zítra šel pomoct u toho bohatýra. Hej, na to se klidně přidám teda. A. OK, sejdeme se v ty dvě na náměstí, OK? 10 minut před druhou. Tam jsou velký hodiny. Tak na náměstí před druhou. Fajn, jsme teda domluveni, a ještě najdem zapít něco? Můžem, proč ne? Noc si mladá, okay. Rád bych slyšel i nějaký tvoje další příběhy, mm-hmm. Mám něco ze svého soudku. Po pravé straně tadyhle toho vozu, teda toho stanu, je vůz, který má na sobě velký sud, u kterého nějaký dva hobiti čepujou pivečka, tak tam. Tam rozdávají někomu, vždycky vyberou peníze za to. Máte nějaký už jako, co tady dílo, máte nějaký jako místo, kde nalívají dobře? Ani moc ne, bro. Hele, my jsme ubytovaný, kde my jsme ubytovaný, čovače? Bro, my jsme ubytovaný v Griseldině síni. Je to krčma v masné čtvrti. Já se svými přáteli, jo, máš nebo partu, jo? Jak to vypadá s váma? Hrajete, jo, pěknou muziku? No, právě já jsem se nevydal. Mezi tím tam začala nějaká taková krásná elfí ženská hrát prostě na kytaru a všichni jsou jenom Tak dáme to taky zatleskám a... ne úplně hrací skupina, ale... Dal jsem čas ještě na tvoji aj radu, že jak mám vlastně sílu ve slovech a tak, tak jsem teďka spíš takový jako dobrodruh. Dobrodruh? Žívám na pomoc druhých a občas si můžu přidat. Pěkná práce. No okay. A my... Proč ne vlastně? A ti moji, tam my jsme v té sluneční čtvrti, nebo jak se to jmenovalo? Jaký ty hospodě, takže jako můžeme buď zajet. Slunečnicová čtvrtě, to je na jihu, to je ta jižanská. Bro, mě tam není dobře. Jsou sami taky... Můžeme si...
Ale jako musím zase vybrat jako kde je ono, že už tady jako už je docela pozdě, jak tady většina věcí je zabraná. Jasně. A tak můžem si dát něco tady, nebo zajít klidně do té vaší. Dal bych si pivečko tady, co? No, jedno bíra. Pusíme. Zaplatí pár piv, rozdáje Rogerovi skýtem a tobě. Popijíte. Je to obyčejný pivo, jako není na něm nic zvláštního, žádná pachuť. Prostě takový jako tradiční, hezký, dobrý pivo, který bys na tom festivalu čekal. Není do plastového kelímku teda, ale... Dobrý. Mm-hmm. Ne, já jsem měl tady tu reakci, když bys, jak jste zmínil, že máš, ta vaše skupina se jmenuje The Witch, tak já úplně, protože vlastně než já a moje parta jsme došli semka, tak jsme měli takovém lovu čarodějnic právě. Jo. A pravý čarodějnice. Bro, my se ale píšem z H. Witch. Jak je to celý dohromady, probeď. The Witch. I like it. I fucking like it. Yes. Tohle je ten nejlepší. Jo, hitch, ne bitch. The Witch, The Witch. V-H-I-T. Kteří? Ale můžeš mi to napsat, ať vůbec nerozumím. The V-H-I-C. Witch, The Witch. Vy... Oh. Proč to takhle zní, jako, víš jak to... To je účel, bro. To je účel. Jo, a ptá se vás takhle, jako někteří další takhle? Na ten název? Se vás někdo zeptá, no. Ale pro je to lepší než ti kdo. Než ti kdo, jako, jo, to musím souhlasit, já. Že... Prostě jim to nevyšlo klukům, no, to se dá dělat. Nicméně, na zdraví. Cheers, bro. Na zdraví. A ty ses oddělal kdy teda od... Už to nějaká doba bude, no. Bro, je to možná... No, před zimou. Před mrazopádem. A to jste potom se tady spojil s těma... Jo. ...nějakama rádama. Potkal jsem je ve Scorchildu. A přišli jsme semhle. Scorchildu. A jak jinak se jako vede, jako čistě, já se jako hraní nebo i něco jiného. Já vím, že ty jaký takový právě umíš jiný... Je to pravda, ale už je to většinou spíš jenom o hraní, víš, už se mě nechce vraždit, bych tak řekl. To můžou používat teda specializovat. Ne, muzika je dobrá. To taky pěkný vydělávání, víš. No, může to být, ale je to jako, já jsem... Nad tím přemýšlel a nevím, jestli to je to, co bych jako na celý spůj život hledal, že jenom rozumím, není to pro každého. Musíš být trochu, jak se to ne. Řekne, you know? Usadit se. Trochu musíš být výrazný člověk, aby se prosadil v muzice. A prostě, jako neviděl, nepřipadám si, že by to bylo jako, že bych to cítil jako nějaký svůj účel. Rozumím, naprosto tě chápu. A stále si rád samozřejmě zahraju. Jo, zahrajem si rádi. Hele, my už půjdem, ale zítra se teda uvidíme a přihlásit se do té soutěže. já jsem přemýšlel, já jsem potom na ty druhé soutěži něco s těma ptákama. Jo, to je taková pakárna. Pakárna, ale tam taky jako z toho něco může být. A... Možná, no. Možná by bylo... Plnej pupek hlavně. Plnej pupek, to bych občas potřeboval, ty. Jo, nedaří se ti dobře? Hele, dá ti mě 6 z 10 zlatým a potkáme se, jo? Ne, to je dobrý, to nemusíš, já jako nejsem... Vem si to, my to máme hafet, prachy neřeš. A odchází. Děkuji ti, zítra teda. A vlastně, no už bude docela pozdě, takže... Bych se chtěl vrátit a já jsem se potom chtěl zeptat, jak se budu vracet zpátky na to náměstí, jak tam byl takový ten obelisk a tak. Mm-hmm. Když jsi tam mluvil o chrámu, poznám jako, že ten chrám je, jestli má nějaké jako znamení, že jako na něco specifické. Ještě vydrž, jdeš, co tě zajímá ještě na tom festivalu, než po cestě dolů, je velká postava, která je nezvyklá. Koukneš na ní, jako prostě vidíš najednou nějakého strašně velkého člověka, až si řekneš, co to je. Zjistíš, že to není úplně člověk,
má to třeba 2,20 m, možná 2,5 m. A má hlavu hrocha. Prostě šedou kůži, hlava hrocha. Vidíš, že je v takové uniformě barevnej, většinou modrobílý barvy, jak kdyby byl prostě od nějakého námořnictva, prostě takový voják s těma, ještě třásněma na ramínkách. A tenhle ta postava tam stojí s Hurmem. S tím půlorkem, kterýho jste potkali. Půlork ve fialovém saku. Zrovna si s někým povídaj. Mohl bych se dostat jako blíž, abych byl trošku nenápadný, ale abych slyšel, o čem si vlastně povídají. Oni se teďko nepovídají, aspoň nebo Hurm mluví na nějakého dalšího člověka, který tam ještě s nima stojí. Takovej, tak skoro bych řekl, že je to klasický opilec. Jo, v nějakém tričku, možná trošku pozvraceným, se skvrnama a tak dál. Tak to jako nenápad, jako píš na doslech a popije. Chceš se jako plížit, hoď si hodit na stealth? Co mi řekneš? Podle mě nemusíš úplně, hoď si spíš na perception, kolik toho slyšíš. Takhle, ok. Big boys, 20 dohromady. 20 dohromady? Mhm. Slyšíš Hurma, jak si povídá s tím člověkem? Hele, takhle jo, šáhá někam do kapsy, podává tomu týpkovi ruku, ten mu jít podá zpátky. Tak, bude to 150. Týpek vytáhne měšec, docela velký, ověmělý dá o Hurmovi, ten to strčí někam do kapsy. Hej, zvířec dělá nejlepší věci, kámo. Zase přijď. Promiň, kdo, že dělá nejlepší věci? Lvířec. Lvířec? Lvířec. To tě trkne do ucha, protože tohle jméno. A? O tom mluvila lví hlídka. Spomenu si co, protože já ho teďka úplně. Lví hlídka mluvil, no takhle. Tam byl vnitřní modlitba a hlídáj. Můžu to říct, to byl ten sen. Můžeš, no. To byl ten sen, jejich, no. Dáme hlídáj. Lvířec. Počkej, to je ten, co tam odešel? Ano. Jako to, jak tady to tak jako uslyšám po tom prodeji, tak jenom se jako otočím. Kurde, ty starý pardále! Jak se vede? Lornan, tam máš... Podává ti ruku. Lornan, od toho... Od Atosa, od toho opilce, že? Jo, tak... Jo. S Faradem, že jo, potom jsme slyšeli, že jste semka odcestovali. No jasně, já jsem sem přivedl toho malýho opilčíka. Ta cesta, to bylo super, chlape. Nebo to Horn, to... tak do toho skočím, nebo to Horn? Horn, ty, akorát si tomu celou dobu říkal. Jo, aha, dobře. A v pohodě. Povídej dál. Čekaj, jo. Já jsem vám do toho skočil, omlouvám se. Pohodě. Mě ještě dostala teďka ta hudba teďka. Mám tam veškerý hity. Ty nejlepší. No, ta Češka, hele, ona mě dostala úplně takovým tomu žebříčku na vrchol. Ty jsme měli úplně obavy, jako že se něco stane, ale jakmile jsme zaslechli, že jste vlastně dorazili v pořádku, měl úplně spát od kámen. Naopak, ta cesta proběhla lépe než jsem čekal. No, hele, prosím tě, když něco teďko tak o tom přemýšlím, ten šilák váš, ten Jižan. Tarik. Tarik, ano. Tak, no, co s ním? Já bych s ním potřeboval mluvit, prosím tě, možná bych pro něj měl job. Co kdybyste sem zítra přišli? Horn tady rozjíždí po světě, co ti jebe. My jsme tady v jedné hospodě v jižní části. Ale teďka už bude nejspíš spát, že jako zítra... Jo, teď začem říct, já tady zase budu. Můžu říct, jako tady, jo? Jo. Ale já jsem se... Chtěl jako nechtěl tady jsem... Tady s Alfredem. Ten hroch jenom se tak na to je podívá. Čau. jsem jenom... Zaslech, jako nechtěl jsem, to nebylo umyslný, ale jsem šel okolo a zaslechl jsem, že ty jsi něco řekl, že vířec? Ano, no, o tom se nemluví, pardon.
to se nemluví. Nic si neslyšel. Abych potřeboval právě... Uba ukecaná, sakra. Ukecaná. Hele, hele, toto je jo, mezi námi, jo? Tak potřeboval ne, bych... Ne, nemůžu. Hele, přijďte s Čalíkem, možná se dohodneme. Co kdybych ti něco dal? Koukne na toho, na toho hrocha velkýho. Ten se podívá zpátky na něj. Pak... Nemůžu, hele, prostě nemůžu. Přijďte zítra, dohodneme se. Zítra, jasný. Ano. Dobrá. Nikam nezdrhej hlavně. Ne, já tu budu. A zase vidíš, jak už vyhlíš nějakýho dalšího opilce. Fajn. Tak hlavně žádnou neplechu. Neboj. Zítra, čus. Odchází. V patách mu je tady ten hroch, který tak jako... Aha. A byla jako tak, to se jako dala řekl, to jako nejspíš nemohl mluvit u něho. Fajn, jdu, jestli nemáš pro mě nic dalšího, tak okay. Jde se na to, a to... Chtěl jsi na tom náměstíčku? To náměstíčku, no, se ještě podívat dál. Ok. Na tom náměstíčku je ten chrám. Má na sobě nějaký znaky, určitě má na sobě nějaký nápisy. Vydrž mi vteřinku. Jestli je ten chrám jako nějak jako někomu přímo... Zjistíš, že je při... Podle nápisů a podle znaků různých zjistíš, že je dokonce čtyřem různým bohům zasvěcený. Proto má ty čtyři hrany a tam ty čtyři kulatý rohy. Že tam nejspíš budou menší kaple, když koukneš jako je do okna třeba, tam vidíš, že to jsou menší kaple na těch rohách. A čtyřem bohům... Poznám tam tu, co vždycky zmiňuje Tarik? Ne, nepoznáš. Jsou tam ty tradičnější bohové vlastně spojenectví. Je tam Pelor, Avandra, Melora a Kord. Mhm. Okay. Co tam bylo dál? Obelisk. Když tam měla taky nějaký ty obchůdky, jestli ta době je tam ještě nějaký jako žhavý? Na tom náměstíčku už moc ne, v té slunečnicové čtvrti ještě některý lidi na ulici jsou a polehávají u svojí dek. Zajímalo tady tě, jako, jestli tam byly nějaký ti zase potulní obchodníci, že se tam jako tak převážně prodávalo, jestli tam bylo někdo takový hodně výrazný, jestli třeba jako hlásá, že tady má něco třeba jako magického a tak, nebo jestli to byly nějaké, já nevím, oblečení, nějaký bylo z různých částí země a tak. V tuhle chvíli už ne, ale můžeš si hodit na investigation a zkusit projít tu čtvrť třeba, jestli chceš, slunečnicovou. Já projdu ještě, jestli pěkný večer, tak... Vypnem barival. Chodíme tam město. Investigation 10. 10. 10. Trvá ti to další třeba hodinu ještě procházení městem. Chceš tím strávit? A já jsem tolik asi jako nechlasal, tak unavený nejsem, to pak vyspím v pohodě, takže tak bude mě asi trápit, když půjdu trošku později spat. Jako klidně tam strávím tu hodinu. Konečně trošku si užívám jako ty samoty, že jsem právě sám, nemám konečně okolo sebe ty ostatní, tak si trošku užívám z toho volna, protože jsem teďka týden plus něco jako strávil pomalu non-stop s nima jako. Ok. Hele, prošel jsi kolem Jižanských perel, to je to, co, to, kde jsi vlastně kupoval od toho obchodníka tu svoji perlu. Miles Hampton. Tak, od Milesa Hamptona. Tak tady je jeho obchod, od Milesa jsi to teda nekupoval, ale ten tady má obchod. A našel jsi zvláštní zapadlej obchůdek, který má takový nápis na sobě, který je na dřevěném prkně, který je trochu nakřivo, tak jako visí. Z toho je to takový, různě jsou tam cákance, barvy na tom prkně a jmenuje se Kvačík z houbě. A přijde ti z těch jako různých pohledů do oken a z toho, co tam jako se různě i popisuje, že to je obchod s kouzelnickýma věcma nebo s kouzelnýma věcma. Ok. Pokusím si zapamatovat lokaci. Jasně, to se ti povedlo. Ale v tady tu chvíli je zavřený, on aspoň vypadá zavřeně. Ano, tak je to zavřený, jak nejspíš jsem kalajdu někdy jindy. Mm-hmm. A upřímně asi už půjdu zpátky a konečně se pěkně vyspat. Okay. Vrátíš se zpátky, lehneš si do postele. I v tom hostinci horká pára. Většina lidí šla buď to spát nebo pryč někam. Pokračovat dál na barival. A ty uleháš,
jde ti usnout docela rychle, vlastně akorát přemítáš, jestli se přihlásit do té soutěže nebo ne. Jsi docela rád, že jsi potkal Vecerana. Tarik s Ferájem, vy už nějakou dobu spíte, co je vlastně noc a celý spánek? Já si chci jako vzbudit co nejdřív, jako abych se ráno vstával brzo. Jasně. Já se párkrát v noci vybleju asi, no. Feráji, ty... Dáme pauzu teďkon. Dáme pauzu? Okay. Mm-hmm. OK. Tak jo, takže dneska tady není Flavoji, aby vám to všechno řekla, ale jak my to děláme, je, že my vždycky vyhlásíme pauzu na 20 minut. Během toho si můžete skočit pro nějaké jídlo, pro pití. My si budeme tady odbíhat, ale budeme tady pořád, takže když byste se něco chtěli ptát v chatu, třeba o tom, jak se natáčí ulice, nebo o tom, jak... Tak kvůli tomu jsem tady, aha, ty vole. ...jsme se měli, tak můžete, teďka na to máte 20 minut, my vám budeme odpovídat, furt tady někdo bude plus minus a nebudeme tady všichni. Takže jo, zatím asi rychle odskočím. Sorry, jinak Aleši, Matyáši, že toho máte dneska prostě méně noc. Pohodě, hlavně jsme naštěstí. Jakoby v tom městě stejně bychom dělali nějaký věci a takhle aspoň využijeme ten čas víc. Jo, my jsme se v tom jako pitvali trochu, no. Okay. Ano, jasný, že když tady nejsou, takže prostě je potřeba ten čas vyplnit a respektive takhle, je čas na to si hrát s těma těma věcma, že jo. Okay. A je to právě ideální období na tohle, co jako se mají říkat, to možná bude na dlouho nebo na krátko, protože vlastně teoreticky mohlo to být proběhnout rychle, ale mohlo to být jako kratší. Jako. Já se chci přihlásit do soutěže, ne, pozdě, sorry, kámo. Tak naschle. Přesně. Easy. Jako čekal jsem, že to může být taková odpověď, jako už je pozdě. Ježišmarja, já mám tolik představ, co se může stát, mě blbě normálně z toho. Jo? Jo? Já tak jako... Blbě je blbě. Jako jak člověk čte ty jako manky, jako nějaký seriály, tak úplně vidí nějaký ty foreshadowingy, jako. A já to moc nakoukaný nemám, takže... Takže vlastně těžko říct. Spravujeme, že ty chceš pívat. Mám svý důvody. Čevkov's gun. Já jsem tady nečekal vůbec. To ještě neznáš, neznáš písničky, který mají jako kapela. No. To tu mám taky připravený. To radši nechci vědět. Divozeť, vole. A já jsem to částečně fakt jako myslel jako upřímně, protože jak jsem jako zmiňoval, tak mě jako všechno tady toto učil a ještě s nějakou jako další skupinou, tak jako jsem usoutil, že tak to je pro mě dobrý. Nemusím se do toho nutit a stejně bych jako nejspíš nevyhrál, tak proč se trápit? Nechceš? Byla moje, je můj jako finální takový jako... Já tyhle papíry klidně zahodím. Ale chci tu soutěž s těma ptáčkama, to může být sranda. To teďka půjde jako o zábavu pro mě. Tam to zkusit. Ale jako jsi mi dělal jako s magií, tak já ty ptáčky tam jako lusknutím prstu klidně vypnu. No. Tyhle, kam já jsem si napsal? No ono to stejně bude až za další dny, jo. Ale kam já jsem si napsal ty pravidla, ty vole. To doufám, že máš napsaný, když jsi takhle tam hodně zmiňoval. Já jako mám to připravený, ale... A jako papíry čeho, já nevím, co jsi měl na mě připravený. Zpívání, vole. Tak to mám taky tady... Že jsem nepřipravený. Já taky tady mám něco připraveného, ale ještě to není no. Prostě, to není high tier věci, to jsou úplný plebovský věci. To nevadí. Dáme rap. Mě to vadí. Dáme rapovat vůbec neumím, rapování nesnáším. Dáme rapový souboj. Rapování nesnáším, jako já, takže mi se to nechce ani nějak jako roleplayovat. Jak je levo, no? Bohužel. Já jsem myslel, že jsme byli nějak domluvení, že co je můj plán.
Já už si nepamatuju. Ale co to bylo? Že se jako zase, jako, že se nechci ukazovat a jo, tak. Jo, to jo, no. To je pravda, no. Jako chápu, jako, že asi chci. Ne, tak. Co jak je připravený, jo. No, ne, jako o to nejde. A dokázal jsem si to dobře odůvodnit. Moc hezky. Moc hezky. Ale budu stejně na mě nasraní, já vím, ale. No, přesně. Můžu si podívat na mýho učitele. Jodlidy, lalala, kuku. Krotkej kill, vole, jo, nebude. Dobře, no. Cože nebude? Krotkej kill, ne? Proti tomu soutěží zítra 20 ran. Proč by nebylo, nebude? No, jakože ne. Kajugata, potrzy. Ne, to takhle nemůžu udělat. Jenom jako z toho důvodu, že já mám, já nevím, ještě to hrozně přehypovaný god z toho jeho smrti a tak, jako, ano, je to smutné, ale dělá se vždycky okolo toho takový dramata všechna. Až moc. Lidi nejsou, jak se taky říká v práci, nikdy nejseš dost důležitý, aby tě nenahradil někdo jiný. Přesně. Ale jako by šel s tím, jakože jako v pohodě, nemusíš se tolik stresovat, v pohodě vem si dovolenou, prostě bez tebe se to tady jako všechno nezboří a tak. Kámo, ta flowy tam furt tule, na tom setu, to se to dále jako používá jaké šiderné. Ano, jsem hrozný člověk, můžete mi to říct. Jseš dobrý, Ricky. Ne v očích ostatních. Kiu. Just kidding. Ale pamatuju, říkal jsem někdy jako specificky, jako že jsem nějaký jako zpěvecký bard, jako main. Vím, že se hraním, ale zpěv taky, ale nevím, jestli bych někdy pamatoval, jako, že bych to bude někdy nějak zmiňoval extra. S tou smrtí to musíte brát jako Tarik. Tak to je až jako, to je až moc zase. Já jsem dneska takový jako úplně v mikince neupravený, ale to je nadí. Jsem se dneska já už se potřebuji ostříhat, ale jsem furt až moc línej. A to máš dobrý, jako, mě přijde, že to by, ty bys, mě by zajímalo, jak by to vypadlo, kdybys měl krátký vlasy. Já? No. Tak to, víš, to se smál hrozně Jirka, když jsem mu ukazoval to, jak jsem hrál to anglický D&Dčko. Jo? Tam mi hrozně, to... se mi vysmíval s krátkýma vlasama. Tam jsem byl právě, myslím, že já nějak čerstvě tam jsem byl právě, myslím, aj nějak čerstvě ostříhaný, no mám pocit, ale to už je taky jako nějaký rok dozadu, takže. To je nesmrtelná klávesnice, doufám, že bude fungovat, ale naštěstí jsem si nevěl moc tý. Mám radši takový jako ten přijatelně krátkej sestřih, ne úplně ten krátkej, ale... Pošli fotku! Ne, nepošlu nic. Ne, já to budu ukazat na streamu, já se chcem podívat. Ne, to je jedno, jestli na streamu, ani tobě, budeš mít blbý keci. To já mám vždycky. No právě nepotřebuju ještě další keci navíc, jako. Hele, minule jsi mi řekl, že taky vypadám vždycky strašně. Ne, já jenom říkám, že já, tady ten účes, co máš ty, tak se používá úplně všude. Jako každý druhý to pomalu jako má. No protože, ale jako... Ricky, jo, já jako na mě. Já to připadá jako, že já květák na hlavě potom. No jako já vím, no. Já buď musím mít květák, anebo musím mít tohle, jako. Tam není pro mě jiná varianta. Ne, jako... A hlavně víš co, to je taky takový, jakože já bych mohl mít i něco jiného na hlavě, ale pak jako musíš být trošičku seriózní ve světě biznisu. A je to trapný, ale ty krátký vlasy prostě k tomu tak nějak patří. Když jako není to pravda automaticky, jo. Ale stejně. Ano, jako chápu. Víte, jak to myslím. A jako vím, jak to myslíš, ale právě to nesnáším tady tu celou ideologii zatím, jakože vzhled dělá člověka. A hlavně jako v práci. V práci by mělo lidi hlavně zajímat, mě uprdele, jak člověk vypadá, jakou má barvu, jaký má všechno, pokud dělá práci správně, dobře a tady toto, tak by to mělo stačit na to, aby měli o něm třeba dobrý mínění nebo vlastně něco takového. A ne, aby se ani podívali a mysleli si, to je jaký cucák. No. Odsoudit člověka za to, že nevypadá, že... No. Ve 20, že mu všechno platí rodiče.
Já proti tomu zdatně bojuju. Proti čemu? Proti tomu odsuzování kvůli vzhledu. To já taky odsuzuju, ale vím, že hodně lidí to tak nedělá, takže z toho důvodu si nějak upravím pro tady ty lidi. Já vidím celý svět vždycky jako prostě jako hádanku. Jenom jí musíš rozlousknout, tak se nevíp chovat a pak seš dobovat. A momentálně všem v práci je to úplně uprdele všechno. No. A jako s dalšíma jako v práci. Když jakoby pracuješ jako v práci a když pracuješ tak, že pracuješ na sebe a víš, scházíš se s lidma. Furt jako cizíma. A taky bavím s lidma. Jsi tam přišel nějakou? Jo, ještě dělá nějakou historku z práce. Be right back. Že dostal jsem jako nějaký rychlý rekvizit, tady potřebuji jako něco rychle provést, tak jsem to jako provedl, ale jak to bylo jako narychlo, tak jako myslím, že jsem to udělal dobře, udělal jsem jako rychlý otestování, snad to bude v pořádku, jak jsem to potom tam jako hodil hromadně a pak jako za mnou došel jako ten týpek, přes který jsem to řešil a ten mi jako tam úplně takový, že jo, díky, super práce a úplně jako no počkej, jako to ještě trvá mě ověřit, že to je v pořádku, děkuji mi, až to bude v pořádku, jo. Jako, prostě jako lidi tam hodnotí kvalitu práce. No jasný. To a můžu být jakýkoliv. Hlavně jak je to IBM prostě jako mezinárodní, tak tam je taková směska prostě jako lidí. Tak to chápu, že IT, že jo? To je taky něco jiného. No, jako bance, ano, jako chápu, je tady a takové. Ne, ale já to myslím, jako, že právě spíš, já jsem to myslel jinak, já jsem to právě myslel spíš tak, že jako když pracuju pro sebe, nemyslím banku. Bance jim tak je jedno, podle mě. Když jako asi kdybych... Bylo by to být jako převážně jedno, ale jako... No, asi jako kdybych přišel vyholený, tak by se asi divili teda. A pak je samozřejmě jaký rozdíl, jestli děláš nějakou vyšší, jako, jo, první věc jako je politika a pak takový ti, jako, řekněme, kulturisti, modelky, že jo. No, to je jako takový odvětví, no, ale... Jo, jo. A teďka udělám něco, abychom tady s tím mezi tím máme pauzu, tak já si tady překlikám nějaký scény. Omlouvám se Twitchete, ale aspoň využiju času tady. No vám jsi spolu klávesnici, no. No to bylo těsný, ty vole. Těsný. Jako já jsem si trošičku i pol, ale naštěstí jenom dole, takže mi to tam jako nezapadá. Pokud mi začne šílet počítač, tak to bude blbý, to může stát samozřejmě, protože tam pokud si na trošičku vody tam hodí, tak ono si to začne jakoby mačkat tlačítka sama od sebe. Což bylo blbý. V ten moment jako okamžitě na to špěl mokrá. Smutný stav. Tady ta přežila úplně fakt všechno, tady ta klávesnice. Máš přesně nějaká Razer nebo co to je? Co? Tohle. Logitech G910, mechanická. To je Logitechová. No, to je mokrý ještě. A za jak to koukám, právě koukám, jestli to vypadá jako... Já jsem se asi díval o 180 stupňů jinak, ale... No, ale se mi zdá, že jsem tam viděl jako znak Logitechu, protože já mám ještě SteelSeries starou klávesnici. No jasně, nějaká tady tu klávesnici nám zdarma, viď? Ještě z dob S-Sopy mám, za My Infinity, tak tady to jsem dostal jako sponzorský dar. Takže... No, já, tahle klávesnice mi vydržela asi nejdýl úplně ze všeho hardwareu. Já teď mám 6 let. Za tu dobu už je teda jako pěkně zasraná, tak. Ale divím se, že ještě drží tlačítka. No to musíš jednou čas čistit ty mechanické klávesnice. To jo, ale říkám jako to... Úplně detaily vždycky úplně nevyčistím do... Ale říkám jako, že tlačítka furt jako fungují a takhle furt. No, jako po tu dlouhou dobu a tak. Člověk by řekl, že už jsem jako udělal těch milion kliknutí. Abych to... musím, pokud někdo přemýšlí o gearu, se týče myší, tak Logitech G502, tu taky myš mám, já nevím. Myš mám. A to mám taky, to mám teda Razer a to je v pohodě. Je to boží. To nebylo 100 cheeseů, to bylo milion cheeseů. To je nejlepší video. Akorát se na to koukal dneska, je to super. Je to dobrý. To je fakt tak skvělý, ty vole, to je úplně to vystihuje. Ale on mi úplně rozuměl, víš co, on věděl, tak prostě přesně. Říká, hej kámo, ne, víš co je to číslo 40, 40 číslo akorát, to je přesně to číslo. Přesně, má. Máte nějakou oslavu? Ne, s kámo, už hrajeme dvou FIFA. To je přesně ono. Je to cool. Ale jinak dozvěděli jsme se, jak se natáčí ta ulice, nebo? Já zrovna jsem tady koukal do chatu, jestli se tady něco jako děje a... Nikdo se moc věděl jsem jedinou otázku, jestli má cenu začít jako od prvního dílu sledovat.
To můžu hele, s čistým jako... svědomím říct, že si myslím, že asi spíš ne, no. Asi ulice, no. Ulice, kolik to má dílů? Hele, v současné době jsme na nějakých 3,5 tisíce. 3,5 tisíc, no. Počkej, toho Frantu, který tam hraješ, kolik mu je let? Jakoby má mu být 21, on je o 2 roky mladší než já. O 2 roky mladší než ty. Takže už jako teďka studuje trošku... výšku, nebo jak je na tom teďka? Co dělá Franta? Jsem se o tom bavil v práci, jsem se chlubil Matyášem. Tak právě teďka kolega tam začal jako vyhledávat, jako. My jsme spolu jednou hráli dračák, ty vole. No jako oni občas taky, jak to naráží, jako většina, nebo jako převážně tam jako taky lidi jsou takový, taková generace jak já. Takže my tam jako chodíme občas jako chodit na deskovky. Tady toto, takže jako tady tyhle ty různý popisují se rozhovory jako prochází, no. Hmm. O čem já mám většinou mluvit, tam co vždycky jako víte, tak co, jak ses jako měl, tam všichni si vykládal o tom svém a mám jim říkat o tom dračáku, nebo ne? Jestli to není až moc nedostý a tak, ale ne, jako to právě jako hele, tady toto, tam jsou v pohodě. Já v práci mám jako spíš starší. To je takhle, ten náš tým je docela mladý, ale zbytek banky je docela, jako jsou docela starý lidi, ale prostě jako 40+. A jako když jsem jim o tom říkal, tak jako nejdřív mě to hrajou jenom nějaký lidi, nebo něco takovýhle. A pak mi říkala kolegyně, že se na to koukala jako doma a že to ukazovala malým. A že se jim to strašně líbí. Jo, a jakože no, tohle to, a že to vypadá i zajímavě, že jako nemá na to, že si neumí představit, že by si jako nějak jako exhibicionisticky takhle se jako ona projevovala na veřejnosti, ale že právě přemýšlel, že jim to koupí jako dárek, prostě ty knížky, ty pravidla, že jo, k Vánocům. To je super, takže to je jako, super. No, jak se to vezme, one of myslím... us, one of us. Je to fakt za chvilku tady bude tyjo z toho. Kult. Já si myslím, že doopravdy u toho dračáku, to je prostě takový to jako, pokud ten člověk chce si to vyzkoušet, a jako fakt si to vyzkouší, tak si myslím, že se to nemůže nikomu nelíbit, jako. Já si taky myslím. No. Já jsem jako nezažil vlastně člověka, který by řekl, ne, ty vole, to je za hovno, jako. Já jo. Jo? My jsme, co jsme, jak jsme hráli ten one shot, Aleši. No. Ten, že jo, s těma zvířátkama, ale ten původní, ten, co jsme nestreamovali. No. Tak já jsem ho potom reinkarnoval, když jsme jeli na nějaký zápasy autem. Mm-hmm. Na nějaký turnaj. A řídil jsem 4 hodiny prostě někam do Mladých Buků od nás. A do toho si dělal PJ. A do toho jsem dělal PJ a do toho jsem jet mekáč. A holčina... 40 čízů. No, a když mi to teklo, že jo, potom volám tu jenom píči. Do toho vypráví, že jo, prostě měníš ty hlasy, nedáváš pozor, tu jenom kurva. Tak no, holčina to nenesla dobře. To není dělat při, jako. No, holčina to nenesla dobře, jako a od té doby se jí dračák moc nelíbí. Tak to jako chápu vlastně, ale zase na druhou stranu chápu, no. No. Ale to bych spíš jako svedl jako, že... na tvoji nezodpovědnost, než... No, jakože když někomu poprvý dáš marshmallowny, tak pak nemůžeš říct, hej, jako by jí to nechutnalo, když jí přitom prostě třeba bičuješ nebo něco, víš? Ono to pak není vidět marshmallowny dobrý. Zajímavý, že jsi mi... Chutná ti to, vole! A ty by se jako, že, hele, ukáž, marshmallow, hodíš ho do ohně celý černý, na, chutná ti. Teďka máš to jemný PTSD, že jo? Ale ostatním v autě to nevadilo, těm, co seděli vzadu. Já bych si zase dal nějaký, vždycky mě bavil jako špekáčky, klidně i chleba na klacku. Ne, jako já mám teda, když jsme u těch marshmallowů a baví se i v ohni rovnou, tak já miluju ty, že jo? Smurf se tomu říká. Kdy ty si prostě to dáš, že ty oplatky dvě, do toho si dáš čokoládu, jo. Do toho si dáš opečený marshmallow, který je jako vařící, ne. Ale není jako úplně spečený, že jo? A dáš to do toho, ta čokoláda se ti úplně krásně rozplizne. A tady to žerou ty Američani vždycky, jako největší jako cukrovka úplně neuvěřitelným způsobem, že jo? Jo, tak jak my chodíme o Pejka Busy, tak oni dělají tohle. No, oni dělají tohle, co, no. A je to dobrý, jednou za čas si to dát, ale jako asi že já to pořád se asi nedá. No. Ale strašně rád sedím u ohně, ty vole, jako strašně. Jaký? Je to taky bavilo jako na táborech a tak. A úplně jsem si říkal, jak je to jako fascinující, že prostě všichni sednou k tomu ohni a čumí do něj, že jo? Prostě, je to hrozně hypnotizující pohled, no, že jo? Co to je s tím ohněm, jako vlastně? Ale všichni uvnitř jsme pyromaní, že jo? Vlastně jakoby no. nic jinýho v běžném životě nepotkáš v tomhletom skupenství. Se ano. Že je to prostě ojedinělý. Critical Role právě prostě nahrál video, počkej. To je Yeehaw Ranch, v pohodě. Yeehaw! Yeehaw!
Well, hell. Well, hell. Já když jako se furt bavím... Eldritch Blast. Když se furt změnila to zpívání a tak, tak já vám řeknu za dob, když jsem byl 12 lety a dělal po táborech a tak, tak na táborech taky jako občas dělali jako takový soutěže, tak někdy to bylo jako ve zpěvu a tak a... Tu si vyhrál. Ne, já jsem, to jsem nikdy nevyhrál, ale občas jsem se trošku někam dál dostal. Ale že mám jako, jako jednu, no jsem v té době měl oblíbenou, taková mají potom signature, prostě jako písnička. A... Tři kříže. Aha. Tak ty jsi byl v podstatě profík, když jsi měl signature písničku. Prostě, ne, jako líbila se mi, já myslím si, že dobrá, dobře se mi zpívala. Má dobrý text. Ne, Tři kříže zrovna, ale je písnička, kterou já jsem miloval na základce, když jsme jako zpívali úplně v těch nižších třídách. To byla ta jedna písnička, která mě jako bavila, no. Já jsem byl na Hoptropácích, jsem to viděl naživo. Takže jako, jako tady těch spoustu jako u ohňů a na kytaru, jako tam bylo spousta jako písniček a prostě Tři kříže mě vzali nejvíc. U ohňovky. Cool. Hele, 29, já bych jel, pokračujeme. Let's go. Jedem. Noc. Kterou jste prožili, každý svým vlastním způsobem. Proběhla bez problémů, pro některé z vás s nějakými problémy. Ale ráno se všichni probouzíte do slunečného dne. Na ulicích už je zase spoustu lidí a prodávají své v této části města hlavně tretky. Ale já oproti Tarikovi budu tak aspoň tak hodinu, dvě ještě dospávat, když on stává brzy, já jsem šel pozdě, takže já budu ještě možná... A Feraj se zbudí s docela řádnou kocovinou. Učí čo v pokoji. Co se to dělo včera v noci? To je dobrý, Feraj, to se stává. Pojď, půjdeme něco nakoupit. Dáme ti něco k jídlu. Nějakou krysičku dobrou, co? V tu chvíli zabuší tady na dveře strašně nahlas zabuší tady na dveře. Krysy jsou moc dobrý. Tak co? Jak ti chutnal cider včera v noci? Ho? Se schovám pod peřinu. Vejdu dovnitř a no tak mladý, to musíš něco vydržet, ne? Chceš ještě cidrík? A mám v ruce cider, takhle mu ho podávám. Já se vezmu, já se do toho. Jsem doufal, že nabliješ rovnou do toho. Já mu to vezmu, tak za hodinku, ne? Tak dobré to bylo, neboj, to si taky pochutná vždycky, to musíš pít pořád. Tak jo. Hodím mu tam na stůl vedle toho a... Podívám se na Čičo, podívám se na Feraje, řeknu. Tož, já už jsem stihnul snídaňu a vyběhnu na chvíli do města a uvidíme se, když tak později, jo? Dobře. A vyběhneme, Feraje, my tady budeme vyspávat, viď? Mhm, já se znovu se založím po tu peřinu. Okej. Tady. Tak, já teda v tom případě vylezu z hostince. Mhm. Podívám se, jestli nevidím nějakýho strážního nebo něco takovýho. Koukneš do dálky a určitě jednoho, dva strážní zahlídneš. Tož, dobrý večer, teda dobré ráno. Pardon. My jsme včera oslavovali. Dobrý den. Tarik Al-Hasan, těší mě. Podávám mu ruku. Travon, těší mě. O, Bravoni, tož... Travon, té. Jak? Travon. Travoň, doufám, že mě neotrávíš. Já si tady vysušenou už klávesnici otočím, aby jsem si mohl zapisovat travoň, počkej sekundu. Travoň, žádné ň. Travoň. Travoň. Travoň, dobro. Dobré, travony. Tož já mám dotaz. Kde tady bych mohl najít Perola tady klášter nějaký? Pelora? No? Klášter Pelora, na hlavním náměstí. Tož kudy tam? Touhle ulicí až úplně nakonec. Tož děkuji. Můžete to minout. Tož děkuji, rád jsem tě poznala, ať tady je klid během toho festivalu, já vím, že to může být někdy divoké. To nám povídejte. Zabavili jsme dokonce nějaký drogy.
Což, budete tady když tak večer? Střídáme se na směny, takže nejspíš ne. Aha, aha, co jste si jednali? No dobře, dobře, jdeme dál. Tady, tady kde s centrem do centra. OK. Procházíš tou slunečnicou, slunečnicou čtvrtí. Na zemi tam jsou pořád ty obchodníci, kteří prodávají různý drobné náušnice a podobné věci. Třeba misky, které někomu padají na hlavu a tak dál. Až dojdeš na to náměstíčko. Na tom náměstí, jak jsem to přesně předtím popisoval Lornanovi, je spoustu, jak kdyby tady byly vánoční trhy. Mm-hmm. Spoustu takových různých malých domečků, které jsou současně i vozy. A je tam velký chrám, čtyřhraný, kde má místo každého rohu prostě velkou kulatou místnost. Mm-hmm. Kej čtyř lístek, skoro to vypadá, kdyby ses na to podíval z vejšky vlastně. Na dovnitř a hledám někoho mm-hmm. s tím bílým hávem. Projdeš jedněma dveřma, tam vede rovná chodba, která směřuje doprostřed. Dojdeš doprostřed, tam je takový menší prostor je tam. A vidíš, že do každého dalšího směru taky vychází podobná chodba k dalším dveřím. Mm-hmm. Jo? A na hranách, na místo tam, kde by měly být rohy, jsou dveře. Uprostřed tadyhletý místnosti. A ty můžeš vlastně skrz tadyhlety dveře projít do jednotlivých chrámů, nebo jednotlivých kaplí, které jsou v tom chrámu. Tak já si beru ten krypa, že by mohl být perol a zrovna. Jo, jo, vidíš tam vlastně jeho zlatý slunce. Mm-hmm. Tak tam dojdeš. V tuhle chvíli v tom chrámě nikdo není. Mm-hmm. Tak já se podívám, jestli nevidím... Protože my jsme už v jednom tom chrámu jsme viděli nějakou takovou slzu bohu. Jestli mm-hmm. v tom chrámu něco nevidím, něco ale podobného. Ty jsi to, neviděl, ale to je jedno. Jo, jo, to je jedno. Nevidíš. Je tam velká socha Pelora, i když koukneš třeba do dalších kaplí. Kromě Pelora, že jo, tak ještě Korda, Melory a Avantry, tak koukneš a ani jedna z těch soch nebo žádný z těch žádný místo tam není, kde by ta slza byla. Jo. Tak místo já jen tak jak do ticha, tak to ani ne zakřičím, ale spíš jako řeknu Piroli, jestli chceš tady pomoct na zemi, máme tady taky úkol pro tebe, kde máš kněží? Kněží Perolovi, kde jste? Jak na zavolanou. Prásk, tam hned přijde kněží, který má takový dlouhej žlutavý háfa. Ruce v rukávech. Hledáš něco, synu? O, vidím, že to funguje. Dobrá práce. Mrknu nahoru. A dojdu k tomu kněžímu. Dobrý den, tady Kalhasa, těší mě. Těší mě. Mé jméno je Farel. Podává ti ruku. Více jmen na F. To už Farele. My jsme ještě ve Wetwoodu. Jsem měl taký úkol, když jsem tam... Jsi vážil dlouhou cestu, synu. Ano. Šel jsem s tvým kolegou, nevím, jestli vy se vůbec znáte. Ale Henry, Clownfang se jmenoval. Něco mi to jméno říká, ano. No. A my jsme na jeho cestě do Wetwoodu, jsme strážili různé vozy a také a on měl u sebe i jaký má artefakt. Ano, to jsem slyšel. Ztratila se vaše slza, že? Ano, přesně tak. Naše se také ztratila. No to byla podle mě ta ona. To je to, co jsme přesouvali, ne? Zdálo se mi, že Henry říkal, že se přesouvala Wetwoodská slza. A, tak dobře, tak tu. No a... My jsme měli vlastní a ta se také ztratila. Zajímavé, co to ono může také tomu, je? Může tomu být měsíc zpátky? Aha. Několik jednanů. Dobře, a co to také je? Jsou to naše náboženské předměty. A co... Používáme je. Dá se z nich čerpat, bych tak řekl, božské štěstí. Ha. A ukážu, vytáhnu svoji sluzu. Oh. Toto také je také, ne? Ale trošičku, ano. To je jiná barva, než když jsme přesouvali ano, to trochu, vaší. Tu vaší byla taká víc jiná, bělá. Ne? Naše byla... Ano, naše byla jiná. Naše byla taková více mlhovitá, než ta vaše. A jak trochu poznám, kterého boha toto je? No, většinou to patří všem bohům, kteří v tom městě jsou, kteří ve městě mají své chrámy.
Respektive takto. Když se před zhruba 100 lety uzavřelo spojenectví, tak tyto slzy bohů se rozendaly mezi velká města a mezi důležitá místa. Na některých už dokonce původně byly. A používali se právě k náboženským rituálům. No a jak poznám, odkud toto, z jakého města to je? To zřejmě nepoznáte. Kde jste ji našel? Kde my jsme ji našli, ty vole? Ve zřídle jsme ji našli, pod normálně pod studnou, drak ji tam měl schovanou. Drak? Ano, ledový taky, malý dráče, malé. Nepravděpodobně zřídelská slza, která se ztratila už před lety. Něco jsem o tom zaslechl. Aha. Tak. A to když já jsem taký paladin, s bohem si povídám šante a moje bohyně, že? Něco, co já bych s takovou věcí mohl udělat. To je velice netradiční. No, co je na tom netradičního? Ty vyznáváš Perola a já vyznávám Shanteu. Proti gustu žádný disputát. No a co já bych s takovou... Mohl bych se s nějakou takovou kouli něco naučit? No, můžu vám pomoci se na ní zkusit soustředit. A třeba s mojí pomocí dosáhnete štěstí božského. Chtěl bych to zkusit. Tak on ti jako ukazuje, jakým způsobem se k tomu modlí, dejme tomu, jakým způsobem se na tu kouli soustředí. Hoď si s výhodou na náboženství. 16. OK. Just made a DC. Koukneš do té koule a jenom vidíš, jak se tam mlha začíná různě kroutit, převalovat. Oči. A prostě tvoje oči taky se tak zamlží. Najednou nevidíš nic chvilku. A v tu chvíli jenom zase otevřeš oči, znova se ti objeví normální oči. A ty cítíš, jako kdyby si dostal novou šanci. Mm-hmm. Ten pocit jako, že třeba se ti může něco povést. Máš jeden luck point na dnešek. Jeden luck point? Mm-hmm. To se používá jak jenom, abych... Můžeš přehodit kostku. Jednou. Přehodit kostku, jakoukoliv. Mm-hmm. OK, cool. Zajímavé toto, děkuji. Prosím. Víš tak, my jsme tady měli aj informáciu, že? Že se tady ta vlastně vetvůdská... Vetvůdská slza. Že ju teleportovali sem do Highstolu. Tož vážně? Mě tak jako napadá, že? Když je tu taký festival... Tož táto doba se by se k tomu hodila, jestli se tu nevydělali nějaké aukce, kde by se taká věc mohla prodávat a to mě... vlastně... O tom já nic nevím, bohužel, ale... Zkuste na tom vedení festivalu se zeptat. Na vedení festivalu, ha? Pan Barival možná něco organizuje. No a kdo myslíte, že by ju takto mohl chtít ukrást? Že ukradli ju vám, ukradli ji ve zřídle, ve Wetfoodu? Nenapadá mě, proč by ji někdo kradl. To je ten problém. Dobře, děkuji. Podám mu ruku a asi bych zamířil do knihovny. OK. Fraj, už je tě trošičku líp po pár hodinách prodlouženého spánku. Mhm. Když to se tě ptá. Tak co, půjdeme se někam projít? Tak jo. Tak tě táhne do města a zajdete si do pekárny. Koupí ti nějaké jídlo. Yeah. Zkouší si náušnice sama. Co myslíš, slyšel by mi tohle? Ne. Ale tamhle ty jsou hezký. Ale tamhle ty jsou hezký. Tak třeba. Já zkusím tadyhle ty. Tak si mám dá další. To je lepší. Tak se je koupí. A Fraj, ty chceš se někam podívat? Chceš si něco koupit? No já bych chtěl najít ty rodiče, vy jste říkali, že by mohli být někde tady ve městě a já vůbec nevím, kde bych měl hledat. Můžeme se po nich zkusit kouknout. To by bylo skvělý. Tak jo, zkus si hodit na investigation, když procházíte městem. Ty ves je teď najdu, ty vole, jak se poseru. shit, já možná najdu. Investigation... 18. 18. Procházíte tadyhletou slunečnicou čtvrtí a najdete akorát z
Nenajdete svoje, nenajdeš svoje rodiče. Škoda. Potkáš pár tieflingů, ale po cestě, který většinou směřují k jedné vysoké budově se zlatým parapetem nahoře, a který je nad prvním patrem, a druhý patro, který je nad tím zlatým parapetem, je úplně bez oken. A když kouknete do okna, co tam je, tak vidíte, že spodní patro je úplně celý obložený dřevem, kvalitním, skoro jak mahagonovým dřevem. A nápis nad tím je vypálený cejch. Můžete zkusit myslíš, toupit? Že by tam mohli být moji rodiče? Já jsem nikdy neviděl jiný lidi našeho druhu než moje rodiče. Tam by jim nemuselo tam vědět, zkusit podívat. Tam by jim nemuselo vědět, že takhle vypadám. Mimochodem, byly nějaký, viděl jsem nějaký reakce na svůj vizáž, protože já jsem potom městě chodil bez toho disguise. Jo, ty jsi vlastně. Na disguise? Ani ne, popravdě. Jo, ale jako schválně, já jsem vlastně měl sebou tu velkou dospělou paní, jak jsem si říkal, že to je OK, že jo. Spíš na Číčo jsou ty reakce. Jasně. I přesto, že jsem plešatej. Mm-hmm. Nejdivnější to je cool docela. Ta Číčo je zvláštnější, prostě. Tieflingové se sem tam vyskytnou, v tomhle tom, evidentně. A evidentně většina z nich směřuje sem. Ale tabaxi? Žádnou jste zatím nepotkali. Já se jdu podívat dovnitř. OK. Vejdete dovnitř a tam, jak jsem říkal, je tohleto mahagonové dřevo. Obložená celá místnost, celý sporek. Jsou tam schody, které vedou do horního patra. A uvnitř té místnosti celý jsou různý polštářky, dečky a tak dál. A sedí tam spoustu tady těch tieflingů, ale i dalších ras lidí na zemi. A kouří něco jako vodní dýmku. Jo, jsou tam prostě takový velký tyhle ty věci. A v tuhle tu chvíli není tam žádný bar nebo něco takového. A nikdo si vás úplně jako nevšímá. Prostě jako, že byste si tam mohli dělat vlastně co chcete. Tyjo. Může to zkusit? Myslíš, že to budu moc zkusit? To asi by si neměl, Feraji. Proč ne? Tak se zkus zeptat. Dobrý den. Já jsem Feraj Skrin, mohl bych to zkusit? Zkus! Tak já do toho fouknu. Tak si vyfouklo to kousíček toho dýmu, že jo, nad tím uhlíkem. Chlapče, musíš tahat. Aha. Tak já zkusím zatáhnout. Tak zatáhneš, najednou palčivá bolest v krku. Příchuť neznámá. K čemu to je? Uklidňuje to, no. Fuj, tak to se mi líbí. Ještě to zkus. Ne, Feraj, už to neskoušej. Ne, tady všechno ve městě je hrozně špatný a dělá to špatný pocit potom. A co ty tu vlastně děláš, chlapče? Já tady hledám rodiče, neviděli jste je náhodou? Tvoji rodiče jsou taky obchodníci? Ne. Moji rodiče, my jsme bydleli v Pine Silveru a já nemůžu teď svoje rodiče najít, než jsou tady. Chlapče, tady to je jenom pro drachmu. Myslím, že bys si měl odejít. Co je to drachmu? Drachma je náš cech. Takže asi tě budu muset vyvést. Jaký cech? Obchodníků. A teď už běž. Vy jste obchodníci? Nemáš tady to pohledat. Číčo jenom. Feraj, asi bychom měli jít. A já chci být taky obchodník. Kdybe pomalinku vstává. Ha, to bys musel zaplatit nějaký příspěvek. Já vám zaplatím příspěvek. Já vám zaplatím příspěvek a vytáhnu ty dvě... 15 zlatek. Já mu nabídnu ty dvě zlatky, které jsem dostal v té hospodě. Ha, to je málo. Mazej ven odsuď. Otvírá ti dveře a jenom tě tak, tak jako... Tak kdyby se tady na mě ptali, moji rodiče, tak jim řekněte, že jsem tady byl. A řekneme, že jsi měl s sebou pět chlapů. Pět chlapů? Proč? Teď už běž! A takhle tě vyvede ven, zavře za tou, bouchnou dveře. Pane Číčo, proč bych měl s sebou mít pět chlapů? Já si myslím, že on to myslel jako vtip. Ale taky tomu moc nerozumím. Tak to teda vůbec nebylo vtipný. Jo, lidi jsou divný, oni mají divný. To byl určitě nějaký vtip, který chápou jenom oni v tom možná, jejich no. Cechu. Drachma, co? To je divný. Drachma. To je divný teda. A já... já řeknu, tak jo, tak jdeme pryč.
ale tak rychle pojďme pryč. A jak odcházíme, tak jim hodím bonfire dovnitř oknem. Ok, někdo. Hoď si na slide of hand. Ok. 21. Je tam, že jo, všechny komponenty, jako verbální, somatické. Jo, vidíš, to ani nevím, já se podívám. Create bonfire má verbální a somatický, nemá žádný materiální. Musel si ale něco udělat rukama, ale dobře si to skryl, že vlastně na té ulici si toho nikdo nevšiml. Jak to vypadá? Super, super. Co to je? Vypadá to, je to prostě cantrip, který já prostě řeknu nějaký jedno slovo. Tak jako se vlastně něco dělám na obličeji a pak jenom prostě ukážu na jedno místo a tam jenom splane prostě takovej malej oheň, který vlastně vyplní ten jeden pětifítový čtverec a nějakou chvíli hoří sám o sobě bez paliva, jakoby kouzelně, okay. A pak zasne. Můžeš jakoby tím normálně zapálit věci, je to fakt oheň, není to žádná iluze. Jo. Okej, okay. A tadyhle asi Ferai to budeme muset zastavit, protože bych potřeboval tady u toho bačičo. Chápu, jasně. Jo. Zkusíme tadyhle dohrát a pak už možná skončíme, že to dneska uděláme takhle krátký. Tak jo? Tariku. Chtěl jsi do knihovny. Mm-hmm. No, Lordane, ty ses už taky zbudil. Budeš chtít ještě někam jít? Budeš chtít jít na ten? No, já budu chtít prvně najít ostatní. Mm-hmm. V tuhle chvíli už je tam jenom Falan. Asi zkrátce, ať to nějak neprodlužuje, tak jako zmíním to s tím výřeč. Výřecem. No, výřeč, nebo jak to dále. No vidíš, to je zajímavý. Takže to jako zmíním a to s tím hurmem. A to bych potom chtěl jako domluvit s ostatníma, když je najdu, no. Mm-hmm. Jestli potom bude asi Falan se mnou, tak nejspíš půjdeme ven a budeme je hledat asi. OK. Tariku, my dojedeme teda tu knihovnu, ano? Jo. Přijdeš do knihovny. Kolik je tak hodin? Takhle. V kláštere jsem nebyl dlouho. Nebyl. Tam může být v tuhle tu chvíli, jako ty jsi vstal ještě o kousíček dřív než ostatní. 5, no, tak tohle to může být třeba klidně 7:30, max. Ostatní pomalinku vstávali, či čeho už asi odešla. Dobře. Tak vás teda do knihovny. Tak, knihovnu. Hledáš knihovnu? No, zeptám se, když tak zase po cestě někoho a nějakého stránkního. Najdeš jí kousíček za náměstím. Na náměstí je chrám a za ním je čtvrť, která vypadá, že je mnohem bohatší než všechny ostatní čtvrtě, které tady v tom městě jsou. Na hraně tady toho náměstí je současně taky něco, co vypadá jako radnice. Už jenom podle toho, že tam jsou zase vysoké sloupy, jsou tam standardy spojenectví, v barvách spojenectví. A je tam nápis radnice? Když už teda jsem u té radnice, tak já bych se šel podívat na nějakou vývězku nebo něco takového, jestli tam nenajdu náhodou. Mm-hmm. Mm-hmm. Najdeš? Najdeš tam pár věcí. Je tam... jak se to jmenuje? Počkej. No. Najdeš tam... Hledá se náboženský předmět. Hledá se jakékoliv zprávy o prodeji drog za odměnu. A poslední věc, co tam ještě je. Jira, si klesá ti kamera. Ne. Padá kamera, něco si přejete. Padá kamera. Taky jako pomalinku švenkovala dolů na stůl, aby jsme viděli do poznámek. Přesně. A poslední je. Silverbell démon. Hledá se. Jaký démon? Jsou tam nějaký napsaný peníze, kolik za co? Ne, tady ne. A někdo, koho bych se měl kontaktovat, nebo něco takový dlouho? Těžko říct. Dívej se, to byla asi to opravdu. To už, když už tam teda jsem, tak já rovnou se podívám, jestli na radnici už někdo je. Aha, vejdeš tam a tam je první místnost, je nejspíš nějaká úvodní, dejme tomu, recepce. Uh-huh. A tam je taková elfka, blondýna,
která sedí u stolečku. A dobrý den, co potřebujete? Dobrý den, tady Kalhasan, podám ruku. Já, těší mě. Co potřebujete? To vám neříkali, že je slušné se představit doma? Pane bože, já jsem Tishbel. Tishbel. Dobře. Paní Fishbel. Tishbel. Ano, Fishbel. Já jsem se chtěl zeptat náhodou, jestli tady není nějaký zákon nebo pardál. Viděl jsem, že máte úkoly před radnicou. Ano, jsou nahoře. Pan Greenhill sedí nahoře, pardál. Pan Greenhill, pardál, ano. A ten řeší všechny tyhle věci, jako co se týče úkolů a tak dále. Můžete se přihlásit u mne a já vám vyplatím odměnu, pokud jste něco splnili. Aha, a kolik jsou ty odměny za ty vaše úkoly tam, co jsem našel? Za démona ze Silverbellu se nabízí 500 zlatých. Mhm. O drogách, když přinesete nějakou zprávu, tak podle zprávy. Kdyby se vám podařilo celý ten drogový kartel odhalit, tak za to by mohla být pořádná částka. Mhm. A ten náboženský předmět? A náboženský předmět nabízí se 250 zlatých. Možná by vám sám chrám mohl dát více. Mhm. A více informací k tomu asi už nemáte, že? Jenom tak to odměnu. Bohužel. V chrámu cest můžete dostat nejspíše více peněz, když tam řeknete, že jste to byli vy s tím náboženským předmětem. Ano, ano, ale informace myslím jako nějaké... Ten démon ze Silverbellu, to je tady někde poblíž, nějaké město? No, Silverbell je les. Aha. Pár kilometrů odsud, směrem... Já teďka vytáhnu teďka mapu. A snažím se to najít v té mapě, a když to nenajdu, tak ji ukážu. Tož který ten les to je? Aha. A ona ti ukazuje, vidíš mapu? Vidím. Ona šáhá semhle. Ještě jednou? Jo. U toho Sarvinu, jo, tady. Mhm. Ok, dobře. Tož děkuji. Už nějaké také výpravy tam byly? Víte o někom, kdo už tam šel? Aby jsme tam nešli zbytečně, když tak. Myslím si, že starvinští obyvatelé s ním měli nějaké problémy, tak možná to řešili už sami. Dobře. Tož děkuji. Víš, tak se ještě vrátím. A jakže se ještě jmenuje Pardál? Zeptám se. Pardál Gary Greenhill. Kerry? Gary Greenhill. Gary Greenhill. A zákonku tu máte? Zákon. Drixan Gornius. Lixan Gornius. Ano. Dobře, děkuji za informace a snad se vám, možná se sem vrátíme a vyřešíme vám nějaké ty věci. Budeme moc rádi. Tak pokračuju dál v knihovně. OK, pokračuješ dál a za tady tou radnicí trvá tě to ještě třeba další půl hodinku toho hledání, jo? Tý knihovny. A za radnicí v té čtvrti, která vypadá mnohem bohatší, je spoustu domů, který mají prostě už i zahradu okolo sebe a jsou to takový, hele, to jo, já si myslel, že se to padlo mně, ta kamera. Jak tím máte já ženul. mají okolo sebe zahrady a jsou to fakt takový velký. Některá tam má i fontánu na té zahrádce. Prostě vypadá to fakt jako hezká, bohatá čtvrť. Prochází tam docela dost strážných, tuhletou čtvrtí, a s místama potkáš i právě ty velký strážný v uvozovkách, jako jste potkali po cestě. Mm-hmm. Já se fakt snažím zeptat, když tak, když nevím, tak se zeptám strážního nějakého, jak se dostanu ke knihovně tudy. Dobrý den. Tak a ten tě navede k velké mravorové budově, která je zhruba uprostřed tadyhle tý čtvrti bohatých. A má několik věčných světel, který svítí teda i tady v tu chvíli na hranách střechy. Jsou to prostě lampy, ve kterých je takový kulatý buď to nějaký předmět nebo něco, prostě je tam světlo, který září. Má na sobě několik standard tmavě rudý barvy. Ty nejspíš asi nevíš úplně, co to je, ty si o tom moc ne... Zkus si hodit na historii. 12. Uf, nejseš si jistý, či to je standarda nebo co to je. Několik
lidí, učenců a takových jako divných mnichů, i bys řekl v robách, prochází okolo budovy, sedí na lavičkách okolo této budovy, venku předtím, je tam pár schodů, na kterých jsou posedaný, čtou si z nějakých učebnicí a tak. A vejdeš dovnitř, tam je pulčík, který sedí na knihách za kamenným pultíkem a má šedý vlasy, který mu jako nějakým bláznímu nálezci vyčnívají z hlavy do stran, takhle. Mm-hmm. A na očích má brýle, čte si nějakou knížku a zapisuje nějak něco do papíru, zase čte chvilku. Už přijdu a zaklepu takhle jenom jako na stůl trošičku, jakože abych, že jsem tady. A dobrý den, tady Karlsson. Dobrý den. Co si přejete? Potřeboval bych poradit. Co potřebujete? Odrad tady jsem. Nějakou knihu, nebo knihy o... To jste na správném místě. To doufám. Což knihu o božských nebo nebeských padlých andělech. Takhle pane, my vám můžeme zkusit nějaké knížky přinést pro listovaci, budete muset sám. Bohužel hodina stojí 10 zlatých. Konkláva poslední dobou nemá moc peněz. Cože? No tak dobře, tak. Ale to musí být velmi dobré knížky za také peníze. Ty nejlepší, ohledně tématu. Tak ano, tak v tom případě najděte mi knížky o... může to být nějaké báje, ideálně připravené, odkaď daleko, abych toho přečetl co nejdýl, když už vám platím také peníze, ne? Bude to ano, tak dobře. Ano, můžeme to zkusit. Tak. Zaklapne nějak... svoji knížku, se skočí z těch knížek a takhle ti čapne za háf a vede tě někam do nějaký další místnosti. Jo, a říkám, a nejenom baje pověsti, ale nějaké historické věci, třeba z nové doby, jo, takových... No vidíme, co se dá najít. Pojďte. Posadí tě do nějaký čítárny, kde je x různých stolů a vzadu je taková dlouhá... ta místnost je další a tam jsou další regály s knížkama. On ti přinese nějakých pár knížek, těch 10 zlatých bych vás poprosil. Dám 10 zlatých. Mhm. A co přesně teda hledáš, aby jsme no, já bych se chtěl získat jako ideálně nejdřív spíš mladší historii. O okay. Nějakých slavných, tedy jako o Asimarech, že jo, vlastně najdu, jsou pochopen. Co tady byli, jako kdy tady byli, co dělali, proto jakýma bohyněma, bohama, okay. Nějaký takovýhle věci. Hoď si na investigation, no. Investigation. Pročítání knížek. Jo. Tak 5 a já to chci přehodit, použiju štěstíčko. Mhm. 6. Okej, tak co ses dočet? Že... Asimárové jsou podobně jako něco, co si objevil, že se jmenuje Dévy. Anděle je uvězněný v lidských tělech. A nebo přímo to jsou lidi, kteří byli stvořeni početím anděla nebo nějaký další božské bytosti s člověkem. To je asi jako to zatím nejdůležitější, jak si našel prostě další různý další báje o... bych tak řekl. Já bych chtěl jako spíš jako zjistit něco o významných Asimarech, kteří žili. Vidíš nějakou historii přímo než tady to. To jsi za první hodinu určitě nenašel, bohužel. A našel si právě jenom tady tu jako vesměs jednoduchou poučku. Jenom se to, ta knížka se zmiňuje vlastně, že andělé slouží bohům a tak dál. A ty jsi tam našel jako, že vlastně existují takovýhle věci, ale nic moc jiného si z té knížky v tu chvíli nenačet. Se stane po hodině, čtu dál, jestli mě někdo neotravuje, tak čtu dál. Bude tě otravovat určitě. Pane, už je to hodina. Mám vám zkusit přinést další knížky? To už... Mám lepší nápad, tak je to knihy... Dají se někde koupit? Zřejmě u knihovníků, ano. Tož... Ale určitě nebude mít takový výběr jako celá knihovna. Tomu věřím, Děkuji. A jdu pryč z té knihovny. Takováhle židácká knihovna. To je, no, bohužel. To říkáš ty, ty. A třeba tam ještě nějaké informace jsou?
A já vylezu z knihovny a zeptám si. Tož, kde bych našel nějakého velkého knihovníka, co tady prodává v obchodech? Zkoušíš hledat knihovníka, jo? Jo. Ptáš se. Hoď si ještě na investigation teda taky. Mhm. Na prohledávání. Jedna. Kritika, jo. Hele, potkal jsi třeba 10 strážných, bohužel žádnej o knihovníkovi nevěděl. Je mi to líto s tou jedničkou, bohužel asi to tak je. To už... v této čtvrti nenašel knihovníka. Jo, to je už tak 10 hodin, ne? Nebo 9 hodin. Může klidně. Jo. Půl desátý. Může být klidně. A vypadá ti srdka. Jo, v pohodě. Tak já asi se půjdu vrátit do hostince. Okej. Vrátíš se do hostince, tam zřejmě je Lornan s Falanem a přichází tam asi i Čičo s Ferajem. Tož... Dobrý den. Dobrý den, Feraj, už ti je dobře? Jo, už je mi dobře. My jsme viděli takový lidi, jako jsem já, a měli takový rohy a byli ten stejný druh, ale byli na nás zlí. Oho. No, proč jsou všichni zlí vždycky na mě? Tož, když jsou na tebe zlí, tak jako musíš ukázat, že tě potřebuju a oni tě pak jako nebudu zlí. Tak to funguje. Já jsem je za to potrestal. Co jsi udělal? Katarikovi jako fakt začne se zablízká v očích, že se bojí, co se stalo, ty vole. Podívám se trošičku na Čiču, jakože měl se na ní dávat pozor, co se tady děje, že jo? Ona takhle. Jak jsi potrestal? Já nic. Nic, to nebylo nic velkýho, to je takový... Feraj. To jenom aby jako věděli, že si se mnou nemají zahrávat totiž. Feraj, aby nás nevyhodili z města kvůli tobě všetci, pak nenajdeme tvoje rodiče, jo? Mhm. Bacha, musíme si dát povědět bacha, jo? Bacha. A kde myslíte, že by mohli být? My se dneska hrozně chodili a nikde jsme je nevěděli. Už to se musíme zeptat, nějaký taky jako ty, tak možná uvidíme. No ty byli tam akorát. A všichni tam šli, všichni takový jako já, tak šli tam a tam byli všichni zlí a říkali, že jsou cech a hned mě chtěli vyhodit. A stihnul jsi se už přihlásit do té soutěže? Za chvíličku to bude končit, to přihlašování. No jo, to jsem nestih. Přihlásil se? No než se dostanem k tomu, já tady mám něco zajímavějšího. Hádej, koho jsem potkal. Koho? Moje rodiče. Ty bohužel ne. Hurma, nebo jak se... Horna myslíš, jo, horn. To je taký zelený skřítek, ten se ti bude líbit. Kouknu na Feraje. No, ale víš, co jsem u něho zaslechl? Co? Vířec. O. Vypadá to jako, že by ho znal, ale nechtěl mi nic říct a vypadalo to, že tam byl nějaká další osoba s ním a vypadá to jako, že před tou osobou mi nic nechtěl říct, ale tam, kde jsem ho potkal, tak říkal, že tam zase jako dneska bude, takže tam můžeme zajít a... Zajímavé, ale dobře to zakecáváš, co ta soutěž? Co soutěž? Soutěž. Jdeme, ještě přihlásíme Jornana. To je další historka, ale... Řekni nám to po cestě. Jdeme, máme pár minut, než to končí, ta přihlašování. Jo, rychle. Povídej, Lornane. Tariku, co je důležitější teďka? No. Když se řekneš co, tak jako musíš dát dvě možnosti aspoň. To je krásný. Co myslíš, že by pro tebe bylo důležitější? Tož, přihlásit se můžeme do 10 hodin, takže to má prioritu. Jo? To máme, vidíš ty hodiny, teďka obcházíme náměstíčko. Vidíš ty hodiny, za 15 minut 10, to se jinak už nepřihlásí. Takže rychle. Takže to má číslo 1. Podívej se na malýho, ten už je natěšený, že bude taky něco dělat. No. Ten může jet a může střílet nějaký střílení ptáků a pak jejich jezení. Střílet ptáky? Nějaké ptáky, tam mají na to potom připravený jako oblast, kde se to loví a pak se to... Tož ukaž nám, kde se přihlašujeme. No, tam musíte dojít na kopec a jo, nezapomeňte, tam bude další brána na kopci a
budete muset zaplatit vstupný. A přihláška je potom 20 zlatých, Tareku. 20 zlatých, no. Na tato soutěž. Já mám dva. To tě přihlásíme. Je, děkuju. Takže ty jsi už přihlášený, říkáš. Rozumím tomu správně. Já jsem se nepřihlásil, protože jsem tam potkal jednoho svého známého. Aha, a chceš se který... teda přihlásit nebo ne, aby jsme věděli. A tě aj přihlásím, půjdu tam teďka s Prckem, že Prcku? Jo. A je upřímně, ten člověk... Přihlásíme Prcku. ...mě vlastně učil tady to umění bardovský jako hraní a vlastně všechno tady tu podobnou magii, že jo, ne v tom zdatnější jak já, je tam s nějakým asi těma dalšíma dvěma známýma, jako je tam se nějaký kapely, nějaký skupiny. No. A bylo mi úplně jasný, jako, že proti ním nemám šanci, jako, to tady má cenu. To jsou vyhozených 20 zlatých. No, a kdyby to bylo zdarma? Proč by to mělo být zdarma? To já nevím. Hele, vidíš, jak já umím vyjednávat s lidma. Koupím jednoho prcka a druhého dostanu zdarma, ne? Uvidíme. Dobře, dobře, tak nechceš, vyřešíme. Tak Prcku, pojď. A co s tím hurmem? Za hurmem dojdeme později, nejdřív musíme přihlásit Prcka a končí to v 10 hodin. Pane Tariku, a co je to ta Prcka? Prcka seš ty, ty seš Prcka. Ty jsi malý Prcka, já jsem velký Prcka a potom ukážu na nějakýho velkýho prostě, nevím, je tam nějaký třeba ork, troll, pomalu, napůl. Co jste nepotkali zatím? Lexeden. Chci ukázat na nejvyššího člověka na tady tom náměstíčku. Jasně. A řeknu, to je největší Prcka. Naštěstí byl daleko a neslyšel tě. Ty jo? To se nevěděl. Jak Tariku, já mám potom na teďka blízký odpoledne něco domluvený, ale... Na nějakou soukromou party. To už, dobře. Možná tam se možná podaří něco vydělat. To už dobře, kdyby nějaký úkol na sílu nebo tak, tak dej mi vědět, pomůžu určitě. Úkol na sílu to tam nebude potřeba. A nebo zaspívat, já zpívám si jako ptáček. Takhle ti můžu zaspívat. Ha? Prosím, už nikdy ne. To už dobře, no. Co se dá dělat ti. Pojď, Feraj. Tak jo, tenem. OK, procházíte kolem té čtvrti, která je níž než zbytek tohoto města. Po levé straně, na druhou stranu máte tu bohatou čtvrť, ve které už ty jsi byl, Tariku. Procházíte takhle tou dlouhou ulicí, která vede k té kamenné zdi a bráně, která ohraničuje kopec. U něj zase stojí pár strážných. A vy to vidíte poprvé. Kolem vás teď prochází obří hroch. No, člověk, který vypadá jak hroch. Zase v podobné uniformě, jakou vlastně předtím viděl Lornán, modro-bílý věci, na ramenu nějaký takový to vycpávání, který je různě barevný. Viděl jsem to někdy v životě předtím? Hoď si. Na co? Hoď si možná s výhodou na... Na historii, no. Já 13. Na něj zůstanu rovnou civět, protože vím, že jsem tohle to nikdy neviděl ani náhodou. Kolik? 13. Neviděl. No. Slušaj, na to koukám a vidíš to? Co to je? Neukazuj na to prstem. To je největší Prcka! Takhle mu vezmu ten prst, co ukazuje, tak mu nám dolů. Pojď, to je velká Prcka. Tak jo. Vidíš, že má u pasu podobnou zbraň, jako měl Vruglak ve Střídlu. Okay. Jestli si vzpomínáte. Jo, Vruglak ve Střídlu měl nějakou prostě takovou zvláštní zbraň, kterou byste moc neviděli nikdo. Mm-hmm. Tak tady ten má podobnou úpasu. Jo, jdeme dál k tomu kopci prostě, no. OK, dojete k té bráně teda. A... u té brány zase stojí pár strážných a pár lidí, kteří se asi starají o chod toho festivalu. Sedí tam taková malá hobitice, vybírá peníze z kasičky, někam je zandavá. Už dobrý den, chceme se přihlásit do soutěže tady. Dobrý den. Musíte nahoře, dobrý den. Já jsem Feraj Skrin. Dobrý den. Těší mě. Já jsem Elaine. A kouknu se na něj, dobře vychovat dítě.
já jsem Elaine. To už jste nahoře u pana Barivala. Ale za vstup se také platí nahoru na kopec. Musíte zaplatit jeden zlatý tady. Už jí dám dva zlatý a jdem nahoru. Mm-hmm. Okay. Jdete nahoru, procházíte těma cestičkama na tom kopci. I v tuhle chvíli je tam dost pódií, které jsou plný, okolo kterých stojí lidi a poslouchají vlastně. Takže asi i tady v tu chvíli ta muzika tam... Já to přepnu. Ta muzika tam funguje. Pane Tariku, to byla ale pěkná prcka. Takhle, ne všechno jsou prcka. Prcka, ti to řeknu teďka srandu, jo. No. Potichu. Já jsem si s tebe dělal trošičku šouvky, jo. Prcek je také jakože malý človíček. Jo? Takže jenom malá prcka. Prcek. Prcek? Prcek. Takže prcek je kluk a prcka je holka. To je prcínka. Prcínka, ok. Prcínka je holka. Tak jo. To už vrhává. Jdeme tě přihlásit, rychle, ať máme málo času. Pojď. Nějak zasekli písničky. Ok. Ale hrálo tam teď něco, to bylo dobrý. A hraje to furt? Hraju. Ne. Teďka je tam na ceně. Teď tam, já tam nemám nic. Ok. Teď je tam drogy. Se to prostě nějak seká, pardon. Pohodě. No, nicméně, vy pokračujete nahoru po tady tou kopci. Když v jednu chvíli, Tariku, uslyšíš. Nech Daka, ať mi ukousne nohy a pak mi říkej gobline, že to je Tarik. Horné? Koukneš za sebe a tam vidíte goblina, který má na sobě fialový kabátek. Pod ním za humusenou košili s různýma skvrnama, černýma, hnědýma a tak dál. A je tam sám. Počkej, on byl goblin nebo to půl ork? Ne goblin, to akorát... Jo, to půl ork. A to akorát řek jenom. Jo. Už, horné, počkej. Počkej, to není horn. Hurn? No jasně, já mu říkám horn, to je to. Horné, počkej, máme pár minut, musíme se přihlásit do soutěže, za chvíli jsou tu, hej? Jasně, přijď sem, budu stát tady. To je ten kamarád, o kterým jsem ti říkal. Nekoukej na ně tak. Není to slušný. Proč ne? Pokračujete nahoru, není tam žádná fronta. A řeknu, není to slušný, protože se takhle na lidi necíví. Jo, každý je trochu jiný a je to v pořádku. OK. Tak jo. A jdeme nahoru. Prostě nám už nejde muzika. Bohužel. Hrba má svoji hlavu. Pokračujete nahoru na ten kopec. Vidíte zase ten kamen, který teda předtím už viděl Falan, s tím velký černý kamen. A před ním je ten stan, který je zavřený a svítí se v něm. Tak jo. Okolo něj svítí takový barevný světýlka. Já zkusím nějaká nejde tam žádná fronta. Vejdete dovnitř. A uvnitř zase vidíte x různých stolů. A u jednoho z nich stojí tady ten pán, který ho předtím taky Lornan viděl, který má na sobě tu růžovou uniformu, takovou zvláštní. Už dobrý den, tady Kalhasan. Podávám ruku. A, těší mě, já jsem Barival. Dobrý den, já jsem Ferai Skrin. Těší mě, já jsem Barival. O, Barivale. Stíháme se ještě přihlásit do soutěží, jsme počuli. Ano, můžete. Ještě tady mám pár volných termínů na soutěž. Na první kolo. Začínáme ve 12.20. Ve 12.20 říkáte, hej? Ano. A co to je za soutěž, to tu? No, soutěž ve zpívání samozřejmě. Ty krásno. To ty... Ferai. Rozsype si věci po stole. Ferai, umíš zpívat? Chceš si zaspívat do soutěže? Já nevím. Zpívat? Já myslel, že budeme dělat kouzla, ty mi jdou, ale zpívat... Ne. Já si nikdy pořádně nespívám. O kouzelnickou soutěž nejde, pouze ve zpívání. A jsou tu i jiné soutěže tady? Ano, bude lovení drvoroptví. Jo, to jsem chtěl lovit ty větve. Drvoroptve. No, tohle no. To takový malý ptáčci. To je až zítra. Až zítra, tak můžeme přihlásit dneska? Přijďte zítra a přihlašte se. A dneska se nedá přihlásit? Dneska se nepřihlasuje, až tady bude pan Pardál. Pan Pardál? A kolik jste přihlášte pořádá. Ještě? To je něco jako paní Čičo? Ne, tak pan Pardál je pan Pardál. Pan Gary Greenhill. On to tu Čičo je soukočky.
jestli to dobře chápu. Jo, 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 to je taková velká kočka černá. Hrozně hezká, ale milá paní. To mě těší. Chtěl jsem říct, že pan Gary Greenhill zítra přijde a bude to pořádat celé sám. Vstupné si, pokud dobře pamatuji, z loňska je 5 zlatých. 5 zlatých, dobře. Tož ještě já bych chtěl přihlásit jiného kamaráda. On mě poslal sem, abych ho přihlásil. Ano, Lornan ano. Brightwood se jmenuje. Dobrá, píšu si. 12.20, ano? 12.20, ano. Pan Lornan bude zpívat? Vychází na něj ve dvojici skupina Sexlan X. Sexlan X a i hrát může, nemusí zpívat, že? A normálně muzika, jenom z kytáry, že může. Tak. Samozřejmě, že může, ale obávám se, že bude mít pramálo šancí. Nož, nám to nevadí. No, děkuji, děkuji, tak tady máte, kolik to stojí? 12.20, ano, přijďte 20 zlatých. 20 zlatých, ale tak je to pro kamaráda, mohli bychom se domluvit. Ano. Se mnou se domluvit, ne, vstupné je pro všechny stejné. Zkusil jsem to, víte. A dávám jí tam 20 zlatých. Mhm. To je von. Takhle mluví von. Takhle mluví von. A ok, vezmeme si to od sebe, zapíše si. Prosím vás tady. Sorry, jenom kam, já tě přeruším, omlouvám se moc, ale můžu se podívat, kam si ty peníze odkládá? Mhm. Podkládá se je do nějakého šuplíku u stolu. A zavírá ho? Mhm. Shit, tak nic, okay. Pane, ještě jsem vám chtěl dát tohleto. Je to pro jednoho vašeho kamaráda z kapely? Nebo je to vícečlenná kapela? Je to jeden kapelník. Ano, ano, ano. Tady píše něco na papír a potom ti dá takový papírek s provázkem. Mm-hmm. Tak to budete moci vstoupit zadarmo. Už nebudete muset platit. O, jako celá skupina, že nás je víc? Ne, je to pouze pro soutěžícího. Je tam jméno, vidíš tam napsáno Lornan Brightwood. O, dobře. To jsem teda neviděl úplně. Už jdeme, Ferej. Zítra tě přihlásíme, když tak. Och jo, tak jo, dobře. A já můžu zkusit zpívat, když tak. Já jsem nikdy moc nespíval. A vlastně neumím žádný moc písničky, ale třeba bych si mohl něco naučit. To už je možné, ale víš jak. Dalších 20 zlatých, to už není sranda. Já mám 2 zlatý. No ale tak počkej, zítra bude to nahánění. Já jsem viděl, jak ty jsi rychlý, mršný, nech si to na to. Aby jsme se mohli přihlásit. Nebo počkej, já mám nápad. Ha, co kdybych se zkusil tohleto a mám na té ruce 20 zlatých. To zkus? Dobrý den, můžu se přihlásit na... Já se koukám jako tak nějak jako spozdálí, jako koukám se na to tak jako zajímavě. No, můžu se přihlásit na zpívání, tady máte peníze a takhle plácnu rukou na ten stůl. Mm-hmm. A když jakoby plácnu tou rukou, tak mm-hmm. použiju Minor Illusion jenom na zvuk dopadu mincí. Mm-hmm. A pak to použiju znova na to, abych vytvořil jakoby iluzi vizuální těch mincí potom a pak teprve odkryju tu ruku. Minor Illusion je cantrip? Jo. Ok, zakouzlíš takhle ty dvě kouzla za sebou rychle, čum, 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 čum. Otevřeš to, 20 zlatých. Jaký máš prosím tě DC jenom toho? Myslím, že 14, ale podívám se tě ještě v rychlosti. A je to investigation, že jo, check? Jo. Jo, 14. Mhm. Jo. Jak se jmenujete, chlapče? Já jsem Ferej Skrin, dobrý den. Ferej Skrin, dobrá, píšu ano. Si. 12.30. Dobře, a tak šáhne na ty mince. A já už jdu pryč rovnou. Projdu mu ty ruce, že jo, tu iluzi jenom. Chlapče, vydržte. Když jdu tak někam pryč. Tariku? Tarik jenom se jako kouká na to zmateně, protože si myslel, že mu to v žádném případě neprojde. A myslel si, že dostane přes prdel a chtěl mu udělat jako další lekci. A je úplně... já ho najdu. Když tak ho sem přinesu. To budete velice hodný, ale on stejně nemůže soutěžit, když mě zaplatil. Takhle si tam škrtá v těch papírech. Ach jo. Víte co? On teďka půjde a zaplatí 20 zlatých. Oh shit. Ty? Jo. Tariku? A nechte ho tam. Dobrá, ale zase to musím.
začne gumovat. S čím jsem nepočítal, budu zpívat. Já taky ne, vole. A vyjde teda ven. 13.30. Tak to byla ta lekce, vole. 13.30 slunečsky. Slunečsky. 13.30, ne 12.30. 12.30. 12.30, dobře. Tak jo, vylezu ven ze stanu a porozlídnu se okolo, než si nevidím někde Feraje. Vidíš Feraje, vidíš kde? Schovaný poblíž, jo. Já se jako schovám, ale jsem poblíž a čekám na pana Tadyka. Tož, chlape. No? Vyšlo to, že jo? No, úplně to nevyšlo. Jak to? Ona zjistila, když si to stahovala, že to nejsou právě peníze. Teď to byl pán? Pán. Můj mozek laguje dneska, mohla se. A tož pán zjistil, že to nebyly právě peníze, tak tě škrtnul. A to nevadí, protože strýček tady má dost peněz a zaplatil to za tebe. Ale... Děkuju! Ale... Ano, ano. Do příště pamatuj, že tyhle ty věci, kdybys to udělal v reálu a pak by se musel bojovat, nebo s někým by si potom takhle potom chtěl obchodovat, tak bys s tebou nerad pracoval dál do budoucna, jo? To. Dobře. Pamatuji si, takhle najednou jsme, za prvý jsme mohli být za zloděje, a za druhý strýček zaplatil 20 zlatých. Co to? Tak jo, až přijdem do reálu, tak já si budu to pamatovat a nebudu to tam nikdy dělat. Dobře, nedělej, to není tak jako jednoduché. Aby se ti někdo nemohl dát potom pár přes hlavek, tady to nebylo důležité. Víš? To já bych utek. Dobře. No. Jednou ne vždycky utečeš, jo, pamatuj si, ne vždycky utečeš. Tak, jdeme s tím zeleným kámošem tam, ukážu ti Horna, ne? Tak jo, tak jo. Horn tam stojí u jednoho pódia zrovna. Leská. Kapele. Už, Horny! Ha, Tadyku, tebe přesně potřebuju, hele. Říkal ti to Lornan? To už říkal mi, že se mnou chceš mluvit, ale počkej, no? Já tě ještě představím, tady ha. Můj mladý přítel. A mladý pán, těší mě. Dobrý den, já jsem Feraj Skrin, dobrý den. Já jsem Hurm. Prostě Hurm. Já jsem trošku zdrženlivý vůči tomuhle týpkovi, mě se moc nelíbí teda. Nelíbí, trochu z něj ne táhne alkohol, ale prostě ten člověk jako smrdí takovou bezdomovčinou, bych tak řekl. Aha, jasně. Sice má jako hezký fialový kabátek, ale pod tím má košili, která je zamazaná od všelijakých možných věcí, od bahna, od nějakého nejspíš vylitýho pití, nějakého jídla. To už... No, hele, takhle jo. Můj šéf, řekl bych, lev salonu. Zvířec, že? Ano, pšš. No, my ho známe, povídej dál. Znáte pana Zvířece? Odpovídání, jeho rodinou známe, to ano, je dlouhé. Ano, jsem tam v povídkách, ano. No. Ale tohle jsem chtěl říct. Potřebuje něco vyřídit, jo? A schání na to někoho diskrétního. Jak bych to tak řekl. No, a chce dobrodruhy, co? No, chce... chce takový dobrodruhy jako jste vy, jo? Po nějaký kouzla a tak, protože to může být trochu... problematický. To umím. No vidíte, chlapši, ano. Hleďte se, večer s ním mám schůzku. 7, co kdybych vás dal sebou? To už můžeme. No, hele. Ale, od co jde mi řekni? Trochu, no, aspoň abych věděl. Hele, on vám k tomu asi řekne sám víc. Já popravdě taky všechny detaily neznám. Ale týká se to, tady se povídalo o nějakým démonovi v Silverbellu. O tom už jsem počul něco, no. Jo, tak něco s tím to má společného, člověče. A s tím paní Silverem, ta vesnička vedle, co byla vypálená nějak, hele. Ale, no tak, s tím to má něco co společného, ale detaily vám řekne pan... Kouknu na Feraje, to je ta tvoja vesnice? No, tož dobře, dobré věc, dobré info. Kolik se tady sejdeme, až tam budu... Ne, hele, sejdeme se na náměstí v 7:30 večer. Půl osmi, no. Uježe, a dáme si mezi tím ještě panáčka, než tam půjdem, co? No, hele. Takhle vytáhnu z vaku, že stále mám tu kancovicu. Oj, dobře. Dáš si domovinu? No, tak jo, uka. Naleju mu malýho páňoše, otáhnu mu kus slaniny, hodím mu to do panáka a
to tam brhne. No vynikající. Domovina, dobrá. Počkej, počkej, počkej. Když jsme takhle u toho, jedeš i taky v něčem silnějším? Ne, možná. Povídej. Hele. Co já teďko tady dělám, jo? Když je to takhle mezi náma. Já to musím dohledat. Takhle. Vytáhne si poznámky. Teďka, malej, pojď sem. No. Chutni si k tomu, chceš taky? Jo. Si k tomu čuchnu, já jsem mi strašně zle, ale stejně chci. Je to strašně silný alkohol. Strašně silný alkohol. Vydrž já to. No, já bych to zkusil. Ty jsi nepoučitelný, mladý. A ti to dám napít dneska až večer. Uvidíme, jak se ti bude chtít potom. Ty teďka, hele, jo? Tak jo. Jdi se podívat tam, jak hraju. Hraju na tu klarinet tam, či na co. Jdi se tam podívat. Já si tady ještě s kamarádem Hornem na chvíli popovídám. Tak jo. Já se dopodívat, tak tam hraju. Tak, vytáhne takovej malinkatej pytlíček koženej. Otevře ho. A vy nikdo nekouká, pojď sem blíž. Ti to ukazuje. A tam je takový namodralý prášek. Mm-hmm. Uvnitř toho. Znáš to? Neznám, povídej, co to je? Hele, tomu se říká modrý zrno. Gram 150, 15 zlatek. Mm-hmm. Co to dělá? No, příjemný stavy. To máš od Lvířece, či? No, dělám to pro něj. Dobře. Tož... Hlavně to je ta věc, co se mi stala po cestě, že jo? Poslouchej. Ještě, že jsem šel s tím faranem. No. Potkali jsme po cestě nějakýho dalšího obchodníka. Uh-huh. Půlčíka taky. S rozbitým vozem. Uh-huh. A já na to mám čuch na tady ty věci, víš? Hned jsem věděl, že tam tady to modrý zrno má. Kámo, ten týpek tam měl 150 kilo. Ty si to odvesl všechno sem. Ne. Poslal jsem tam nějaký další, no přišel jsem to sem, řekl jsem to panovi a ten tam poslal nějaký svoje lidi, ale... Udělal mi to dobrý jméno, kámo. Takže si na tom všechny prachy, dostal si na to nějakou odměnu aspoň? No samozřejmě. Dobře. A teď jsem dostal dobrý místo tady. No a co Falan, toho si poslal dál, ten docestoval v pořádku vše. Cože? Falan? No. Co se chceš mít, promiň? Jo, ten docestoval v pořádku, že? Faran? No. Farana jsem nechal, no, v hostinci, v horký páře. Dobře, dobrá práce, já jsem tě podceňoval, ale vypadá to, že... Ne, stejně jsem se měl cestu. Jo. Tak v 7:30 tady, hej? Na náměstí. Na náměstí, před hodinama přímo. Ano, pod hodinama, ano. Pod hodinama, dobře. Firají, pojď. Ale nechceš teda koupit kuš nebo něco? Ne, dobrý, děkuji. Zandá pětlík zase pryč. Přiběhnu a říkám, co vám to tam ukazoval tajnýho? To ti řeknu, až uvidíme, když tak všecky. Dobře. Pojď se mnou, tady to probírat nebudeme. Tak jo. Okej, Lornane, chceš ještě něco dělat? Mám ještě čas, tak se chci podívat. A toho obchodníka, jak jsme se předtím zmiňovali, jestli tam má teďka otevřeno. Ano, má. A na tom náměstí. Já když teda procházím, tak jako když se taky koukám po knihkupectví specificky, když procházím tím městem. Tak, Lornane, ten obchodník, ten obchod celý se jmenuje Kvačík z houbě, jak jsem říkal. Viděl jsi tam ten křivej nápis, různý cákance barvy, takový ten nápis celkově je jako divně napsaný takovým jako skoro až dětským písmem, prostě velký z potom malinkatý H a tak. Kvačík z houbě. A vejdeš dovnitř a celá ta místnost je posetá různýma malinkatýma lahvičkama, ze stropu visí nějaký meč, tadyhle zase vzádu je nějaký štít, který celou dobu takhle malinko září. A za stolem, který je uprostřed místnosti, sedí goblin. Okay. Guten Tag. Co potřebujete? Zdravíčko. Ale tak jako různě se tady
procházím mezi jako kaputkama a dívám se v jako zajímavějších věcech. To potřebuješ, ne? Docela bych... Já všechno, co si řekneš, vozím to přímo z rankrtinku. Takhle. Slyšel jste o takových jako magických náramkách? No, náramky. Hele, to možná... Možná by se to dalo dovést. Já? Dovést? Vy máte ještě jako nějak takhle jako... Jak říkám, vozím to s rankrtinku, hej? Rankrtinku, No, ale... mám tu nějaký zbroje, nějaký... Tady mám pěkný kopí. Vy to je kopí a vidí, že... Jak na něj šáne, tak se zableští blesk okolo jeho čepele. Co tohle? Pondácet, kámo. Zlatých? Jo. Velice fajné. To věřím, že to je fajné, ale tolik rozhodně u sebe nemám. Já vždycky bych chtěl... Moc levnější věcí tu nemám, hele. A ještě jako takhle, vykupujete taky třeba? Od jiných, který by třeba chtěli prodat něco? Jsem tam. Co byste řekl na tady toto? A já mu chci ukázat ten kabátek. Ten plášť, co mám. No, koukám na to. Potřebujete to nějak popsat, nebo se v tom sám dokážete vyznat? Zkusím se v tom vyznat. Vidíš, že rukama začne něco dělat, nějaký obrazce. Vidíš, jak ve vzduchu se objeví nějaký runy, který on prostě dělá těma svýma rukama. Potom se ještě takhle nandá přes oko nějaký monokl, druhej, třetí, kouká na to. Ty hlavně to nevykoukejte. Ne, to já ne. Švenkuješ na poznámky. Jak tomu říkáte, kolik byste si za to představoval? Tomu říkám, tak ono to bylo od jednoho starého známého. A... Já nevím, 250 zlatých. 250? To bych hledně možná vzal. Jak se to jmenuje, Ricky? Momentě, já jsem si podíval, to má celý jméno. Rob of Useful Items. Jo, Rob of Useful Items. Ale už to má jenom nějaký jako počet. Jo, 250 za to dám. A se tím upřímně teda, že budu zamyslet, protože mi to jako napadlo až tady takhle a on je to pro mě very fine. Symbolický jako předmět, takže... Kdyby si chtěl, ještě další věci tu mám. Jaká je cenovka? No bohužel jako momentálně tak asi jako dost to zlatých, protože neočekáváme jako obrovský věci. A co třeba nějaký magický svitky? Přesně, Freund, mám tady nějaký svitky. Hele, tenhle umí udělat taky velký kouř. Velký kouř. To znám jednu osobu, která něco takové dokáže. Ne, jo. Co dalšího? Hele, tahle ta dokáže dělat takový ledový prnění. Má tam teda Armor of Agathys, Fog Cloud a Longstrider, jo? Já se musím podívat rychlosti, co dělá ten armor. Já nevím, jestli ty ho můžeš kouzlit vůbec. Podle mě můžeš kouzlit. A myslím, že to je něco s Warlockem a... Jo, dává to brnění, temporary, který vrací zranění. Spelly z čistě Warlocka. Zase jak jiný svitek jiný klasy, ale potom je to těžký nějak to kástit, ne? Tam je možná šance, že ti to jako fizna nebo něco takového. Teďka nevím, jak jsme se o tom přesně bavili. No už taky, nejsem jistý, to bychom pak dořešili přesně. To myslím, že dává životy navíc a když ti někdo zraní, tak se vrací. To vrací. Každý zázlatek, to je škoda, jako... Nějaký svitek proti... Jako, co? Dělá ticho? Co takovýho to nemáte? Hele, to asi srovna nemám, ale... můžu zkusit se poptat. No jasně, zeptám se. Kdybyste mohl, tak ještě tady nějakou dobu budu. Dobře, zkuste za týden.
Zajednan. Kapa. Uvidím, děkuju. Nějak a... Že máte tady lahvičky, a co ty lahvičky? Jo, nějaké? Lechtfari. Tady furt hraje ten festival. Dálky. To je město plný hudby prostě, to je... v tuhle tu chvíli už... Tož bych mu taky potom chtěl ukázat, že já tady taky mám něco. Tak ale upřímně no, vůbec nevím, jakou to má jako... Myslím, že bych spíš jenom chtěl jako zeptat... To se mává rukama. Ten lechtfar iluze smrti. Takhle to veme jenom... Můžu? Já? No, jako můžete zjistit jako takhle, co to je, ale já vím, jak... Hele, ale... začne strkat malíček, víš, že je to takový hnusný zelený malíček s strašně dlouhým no, nechtem. No, počkejte, jako jestli to chcete takhle jako zkoušet specificky, to vám může udělat špatně. Very fine, hele, to bys si jako zase chtěl mi prodat, jo? Kdyby se chtěl zeptat, jako na co byste si to vyhodnotil? No, chlapi, když tady vidím ty svoje, jo, lektvary, tak taky lektvar, který ti dělá, že můžeš líst po stěnách pořádně, jo, že jsi jako pavouk skoro, tak ten prodám za 180. Ani hudá to neachcíš, jo? A... Mm-hmm. A tak tenhle bych si šacoval, no, hele... Stovku! Stovku, jo. To zní přijatelně. Ale ještě právě vůbec... Takže se to hodnem, já? To... Možná právě jako třeba příště. Jo, jako... Okay, jak se jako stavím, tak třeba jako se na tím rozhodnu, tak jako já jsem pak třeba jako... Já mám v kroně, jasně. Jsem se takovým věcem dostal a jako moc o tom takhle... Jasně. Hele, mám tu tyž tak nějaký léživý. Máte co? Léčivý lektvary. Jo, léčivý lektvary. A kolik by stál takový ten, trošku jako takový ten větší, ne ten úplně nejmenší? Hele, větší tu mám za 250. Tyjo, 200. Tyjo, to jsou peníze, vy musíte být hodně, tyjo. Já dělám co můžu, ne, tak znáte to, ne, to je to biznis. To jako slušně výdělečný biznis. Kaufna já, jo. Zvlášť ty Gnomofest, Rankrtinku, ty fosí věcí. Ale nevíš, jaký věcí, jako já jsem přemýšlel, že jako nejspíš půjdu za nějakým kovářem nebo něco takového. Ale, a ukážu mu takový ten magický kámen, který má něco právě jako magický tak sobě a o tom nic nevíme. Co byste udělal z tohoto? To je kámen. Já? Já, ale je v ní nějaká magie. Jo, je. No se takhle něco začne máchat rukama. Něco vůbec... vevnitř, já? No, vypadá to je co vevnitř, ale právě jak jsem zmiňoval, jako nevím, jestli mám... A zkus si to rozlousknout? Jak to myslíte rozlousknout? No, jako kokos. To byste zvládlo? No tak jo, můžu to zkusit. Fajn. Tak si to veme takhle, odsupitá k nějakému stolu vzadu místnosti, vytáhne takový velký dláto, kladívko, a takhle do toho bouchne, ten kamen, který je kulatý, že jo, zvenku, začne takhle křupat, udělat takovou dlouhou rýhu, rozpadne se. Že to je tak jednoduchý, tak bych to zkusil hnedka sám takhle. A uvnitř je kamen, který je trošku sploštělej, jako koule, která je trošku sploštělá, zhruba o tady té velikosti. Je malinko zabarvená do modra. A on ti to tam tak jako položí na ten stůl. Tak co? Já zkusím taky něco zjistit, co to je, protože já jsem předtím to právě neviděl, ale taky dám jako identify. No to je to kamen odesílání. Bych chtěl takhle dal. Můžeš skrz něj komunikovat s ostatníma lidmi, s ostatníma kamenama, s ostatníma podobnýma kamenama. Podobně. Takže vím, jak se tady jako zapíná, jo.
Myslím, jako chceš nějak jako otevřít tu komunikační kanál, nebo jak to jako... No, je to na funkci nějakého slova, který to aktivuje. A zjistím, jaký slovo, nebo... Zjistíš, to... jaký slovo, no, to aktivuje. Mm-hmm. Skrz tady to jde. Máš nějaký speciální, nebo jenom něco? Já ti to potom pošlu. Okay. Zajímavé. A to já jsem myslel, jako, že to bude něco odolnějšího, ten kámen, ale to stačilo to také jako praště, já už jsem to... No, ona tady jako... Nějakým, a i kameníkem, že by mi to do toho jako pořádně praštil. Tak, prosím tě, tohle to je zase jako pořádný kladivo. To vidím. Vidíš, že na tom dlátě jsou na konci nějaký diamanty? Až takhle, tyjo. Vy jste na všechno úplně připravený. No jo, to já musím, já. Tyjo. Děkuju moc krát, budeš ti tady toto něco jako takhle, nebo? No tak, jo, dal bych si něco, pošli sem 5 zlatek. 5 zlatek? Já už jsem jako měl ruku kněžce. Tak to je nic. Já chtěl jako jednu zlatku tam hodit. Zase přejď teda. Hele, víš, jak chceš na nějaký obchodě, jako hodím tu jednu zlatku, ještě se na nějaký obchodě, když tak jako pak domluvíme, já? Já. Verkauf na já. Aj, děkuju mnohokrát. A budu odcházet. Okay. My jak odcházíme z toho festivalu, tak já se chci pojít koukat po obchudcích, obchudkách, jestli najdu nějakou jako knihkupectví nějaký. Ale ještě předtím... Fidají. Poslouchej. No. Zornanovi, jo? To je taková věc mezi kamarády. No. On se stydí a nechce hrát. Takže ten lístek, co jsem mu koupil, řekneme, že jsem ho koupil jeden pro tebe a tenhle ten jsme dostali zdarma druhý. Jo? Tak jo. Jo? Dobře. Jako jo, ono, lhát by se nemělo, ale tady lhát by se nemělo, jo? Normálně to nedělá, ale pro kamarády, aby jsme udělali dobrou věc, tak to uděláme, jo? A proč by se nemělo lhát? No protože když lžeš, tak potom někdy to jako často ti to dostihne a jsou z toho zlé věci a kamarádům by se nikdy nemělo lhát, to hlavně. Jsem tam nějakým zvým. Ale jsem nikdy neměl kamarády. Co? Jsem nikdy neměl kamarády. My budeme tvoji kamarádi. Takhle Tak jo. Ne, au. Ale... ono jako sem tam někdy se zalhat musí. Ale neměl bys to dělat často. Okay? Dobře. Tak jo, dobře. Občas zalhat, chápu. Jsou nejhorší rodiče na světě. Tarek se snaží jakoby... On ví, že prostě je fucked up dítě s fucked up situací, ale chce aspoň nějak jako ještě vzdělávat, no. Nebo okay. Ne ani vzdělávat, ale jako aby se úspěšně, evidentně mega úspěšně třeba. Tarek se čišťou zatím jako dělají kriminálníka, se mi zdá. No. Hele, a tady to dneska ukončíme. Okay. Jo? Super. Ok, tak jo. Protože už protože na další věci mi přijde, že budeme potřebovat ostatní. Který ještě hlavně... Si musí ještě odehrát, dejme tomu tady to dopoledne, kdy taky si prolezou město. Tak jo, to bylo zaustý. Tyjo, to bylo super, to mě bavilo. Docela jsme to zvládli, jako... Jo. Na to, že jsme takhle ve třech vlastně... Jako, no. Drželi jsme se od scén, kde byla Čičo s Falanem, tak jsme to vlastně zvládli, no. Ono jako spokojen. Asi možná blbý, tak to jako mě tak jako napadne. Že asi je možná škoda, že jsme nezachytli toho faraje jakoby až po tom městě. Já nevím, jestli Matyáši, jestli to nepřijde takhle nudný, že my si řešíme jako svoje věci. My jsme to řešili, jakoby, no. To je naše první Ale my jsme se o tom bavili a že to asi bude takhle a mně to přijde vlastně docela v pohodě, protože já mám pocit, že když se hrajou, nebo když přijde takhle jakoby host do nějaký kampaně, ať už je to prostě Critical Role nebo jakákoliv jiná kampaň, takže se to potom hodně točí kolem toho hosta a pak je to celý jakoby nasměrovaný jenom na to jedno téma, protože víš, že ten host tam bude prostě třeba 2 nebo 3 sezení maximálně a je tam celý nějaký jakoby, byť kratší, tak je tam celý nějaký jeden story arc, který se prostě potřebuje vyřešit. A mě vlastně docela baví to, že tady ten story arc není, že vzniká organicky a že tím pádem ta postava toho Feraje je do té skupiny zapracována naprosto přirozeně a není v tom takový to na sílu příběh, který tam přinesla ta nová postava. Mm-hmm. Že mě to vlastně docela baví, jako je pravda, že
tím, že tady není Čičo a takhle, takže jsme prostě rozdělení a že každý si zahraje mý. Ale mě to vlastně baví i takhle sledovat a vůbec mi to nebaví ve výsledku. Dobře. Já jenom aby jste jako... Ne, pohodě. Dobrý. No. To řešili, no, přesně. Jo. Co twitchete? Já se vás konečně zapnu, protože já mám vždycky vypnutý. Já tady celou dobu a hrozně se tím bavím. Já jsem úplně na práši. No, ne, mě hrozně baví, že se lidi jakoby stotožňují s Firajem. Poslední zpráva je jako, že taky jsem nikdy neměl kamarády a tak. He was bad man. Tak. Ricky je na tom špatně? Co? Ricky je na tom špatně, no co jsi říkal? Jako celkově z toho všechno se odehrálo. Nespíval ještě Ricky. Ricky budete prospívat, my ho donutíme. Jo. Kdybych měl revealnout i zbytek svého spellelistu, tak ho prostě donutím zpívat. I když ono je to ale vidět, co? On se ten... To jste nečekali, že vám koupím všem lístky, co? Že co? Když vám všem koupím lístky do soutěže. No, hele, třeba já ne, no. Nevím, jak je to moc normální pro někoho, kdo je taková držgrašle. A on tady není držgrašle. On jenom chce vydělat, když jako má vydělat, a teď furt rozdává nějaký prachy. Chce vydělat, když má vydělat. Ne, ale to je super náhodou. Oškubalej babičku, jako, ale... Ne, ale to je náhodou super, jakoby, super development. Mně to přijde skvělý a já vlastně jsem to zažil podobně s postavou, co hraju právě v Krotitelích. Že když vlastně začneš s tím, že představíš tu postavu s nějakým základním, s nějakou základní charakteristikou, jako... Tenhle ten člověk je držgrešle, tak ve chvíli, kdy ji překročíš, tak vlastně a postavíš se proti tomu základnímu, tak vytvoříš daleko komplexnější systém té charakteristiky té postavy. Že? To, že on vlastně schraňuje peníze, neznamená, že je pak nedá na něco, co mu přijde jako cool. No. Víš? A v tu chvíli, kdy on jakoby schraňuje peníze a pak je všechny vysype za něco, protože mu to přijde cool, tak najednou ta postava je daleko jakoby hlubší, což než kdyby byl jenom obyčejná držgrešle. A to je super. Problém, jako ne úplně z držgrešlí, ale že on si vlastně chce našetřit na to plátové brnění. Hrozně tam řešil úplně každý zlaťák v čemkoliv, v čem to mohlo prostě. A najednou tady přijde a 20 tady, 20 tam. No protože, proto tak jako, tady to neprodělávám, že? A když tady jako vyjednává s někým o odměně, tak to nejsou jeho peníze, to jsou peníze, které může vydělat. Jo. Jaká odměna? Ale. Jo, on zaplatil totiž Ferajovi tu pěveckou soutěž, protože si myslí, že Feraj to vyhraje, ty vole. A jako vydělá mu strašně moc peněz určitě. Nad tím tak nepřemýšlel, jako... ale... Aleši, pozdrž se tady tohoto a uvidíme příští týden, jo? Bude to zajímavé, minimálně to bude zajímavé. Tak jo. Tady ta písnička, dobrý easter egg, ty vole. Jaká písnička teďka? Jaká písnička? Nám nic nehraje? Ne, vám nic nehraje? Ne. Já se to jim mutnul teda popravdě. Už hraje. Teď to začalo. Teďka tam něco začalo hrát. Jo, tak byste neslyšeli tamtu. To bylo zase Vox Machina, že? Jo, to jsem viděl, ale bylo ty vole, kurva. Bylo to seknutý na dvou vteřinách. Fakt? Tak jsme to sekalo předtím právě. A já jsem akorát aktualizoval prohlížeč. Já jsem podíval a viděl jsem, že ta písnička tam jako byla zobrazená, ale nejela. Prostě já to Roll20 teď... to tam seká nějak. Já jsem teď nedávno svým hráčům pouštěl znělku pro Mighty Nine. A prostě úplně unešený všichni, ty vole. A jako ne. Začali jsme později hrát, protože tak dlouho se bavili jenom o tom. Ty vole, to bylo hustý. A kdyby to teď bylo takhle, tak to by bylo ještě lepší. A úplně super prostě. Je pravda, že to je teda věc, která je jako vyloženě udělaná hodně schválně, jako lacině hra na úplně jako základní emoce a takhle, tak je to prostě udělaný dobře a mě prostě vždycky běží husina, když to vidím, nemůžu si pomoct. Jako. Je to hrozně hezký, no, taky se to je nějaká hudba? To je znělka Critical Role, která je pro Mighty Nine, to znamená tuhle tu druhou kampaň. Oni měli vlastně dvě v té první kampani, jednu jako základní a druhou, kterou si potom udělali, jakoby když získali víc popularitu, tak se zaplatila jakoby novou znělku a teď pro tu druhou kampaň mají ne hranou jako předtím, ale animovanou znělku a je to nejvíc anime shit prostě jako no, s tou nejvíc anime hudbou a je to přesně vyhypený v těch správných momentech.
jsou tam přesně ty rány tím mečem ve chvíli, kdy je ten drop prostě a tak a je to super. To je cool. To je cool. Já se musím na ten critical role poječně podívat jako někdy. Ty vole, musíš. Ne, budeš to mít kámo času jak my, vole. To no, je řadně sere, já prostě nemám čas to kdy pořádně poslouchat. Já bych si to třeba mohl pustit v práci, když něco dělám, ale nebo... Hele, tak mě sere, že se na to nemůžu soustředit, já se potřebuji na to víc soustředit, abych dával pozor, co se tam děje. Ono ve výsledku ani, nebo jasně, to má každý jinak, ale já třeba taky jako vlastně nemám čas úplně prostě sednout si a dívat se jakoby na jedno sezení na pět hodin jako, no jasně, nebo 4,5 hodiny jako dračáku, ale třeba. A si to pouštím, když jedu autem a pustím si to z mobilu prostě do repráku, nebo než jdu spát, když nemůžu usnout, tak si prostě tohleto na chvíli pustím, usnu u toho a pak si to vrátím tam, kde už... Ty pak vadí, jak je to rozkouskovaný. Jakoby, to usne, jo, ale ono to jakoby vůbec nevadí, víš, ono je to ne? Rozkouskovaný, ale jakoby vlastně je lepší dívat se na to po půl hodinách, než snažit se to shlídnout celý, protože když se na to díváš po půl hodinách, tak se tomu prostě tu půl hodinu jako věnuješ. Ať už na to koukáš, nebo to jenom posloucháš jako podcast, tak se na to jsi schopný jakoby soustředit a je to lepší, než si se jako hecnout a říct si, teď se na to podívám na celý a v půlce vlastně ztratit to soustředění. To je to naše ADHD se na to, pak prostě začneš jako přeskakovat některé pasáže a takhle a moc z toho jako nic nemáš, no. Ubarvení miniatur, to je takhle, pravda. Já když jsem poslouchal... Jo, ano, přesně. JP-ho, no. Čelaco. A jakoby to já jsem byl schopný teda koukat jakoby celý ty věci, ale bylo to vždycky, když jsem u toho něco dělal. To té mi jako pak nevadí, no. Ale jakoby já spíš tady mám problém ten, že já jsem to chtěl snažit se poslouchat jako podcast a... já nevím, jestli tam nějak začíná, tam mě furt sere, jak tam máš nějaký úvody. Já bych nejradši skočil jako rovnou vždycky do té hry. Však já to ale třeba přeskakuju taky, jako to. Ty úvody jsou nejlepší, když koukáš jdou kvůli tomu, ne. Co? Kvůli Samovi a jeho reklamám. Jo, přesně. Já koukám na každý nový díl. Jo, já koukám na Critical Role, tak prostě začnu se mou reklamou a pak přeskočím recap a jedu rovnou od začátku toho dílu, jako. Přesně, a znělku si čas od času dám, teda ne vždycky, ale občas jo. Taky. No já u toho vyrábím modely, já nemám teda barvy na to, abych jakoby barvil figurky a tak, a nemám 3D tiskárnu tak jako leco, abych si ty figurky tisknul. Ale občas prostě si vezmu nějaký kus kartonu a snažím se prostě vyrábět jako domečky a takhle, abych tomu hráčům dát na stůl. A u toho prostě koukám na Critical Role, no. Pustím. Hele, to je jako super. Asi zabalil, ne? Zabalíme to? Jo, asi. Možná. Dáme ještě nějaký, co se vám líbilo a co se vám nelíbilo. Můžeme začít tím špatným. Mně se líbilo všechno klasicky, ale... Tau. To je těžký jako, tady ty otázky. Já vím, že nám to, že jo, Zdeněk říkal, že si to máme jako dělat tohle s toho. Já nevím. No, jako kdyby tě něco spíš napadlo, že... A to spíš dělá fakt jenom jednou, připadá mi divný to dělat na konci a pak na začátku, jako opakovat to. No jo. Mě spíš teda popravdě, já si možná myslím, že bylo zajímavý, kdyby jsme fakt jako zkoušeli na začátku říkat, co se dělo v minulých dílech i my. Že jako to bych možná někdy chtěl zkusit. A že ty nás potom jakoby do toho zavedeš už jenom do toho konce, kdy najednou řekneš a tak tady jste skončili blablabla bla, bla, a najednou jste určitě tady. To můžem zkoušet různě. Bych asi souhlasil, no, s tímhle. Jako je pravda, že prostě já vám řeknu ty důležité věci, co přijde o mě, no. Ale ono je to i pro atmosféru. Ono je to i pro atmosféru, protože třeba dneska já jsem to vlastně si toho trošku všimnul, že když začne ten díl a ty řekneš v minulém díle jsme jakoby docestovali do tohohletoho města, potkali tohohletoho kluka, který je vlastně tak trošičku zmrt a tak trošičku Tarzan a pak jste byli v té hospodě. Tak co chcete dělat? Tak jako funguje to jako recap, ale když to uděláš spíš jako a skončili jsme ve chvíli, kdy jsme byli v hospodě, ten čurák tam prostě chlastal a všichni ostatní jako chlastali, vlastně všichni jste chlastali, už zapadlo slunce a cítíte se poměrně dost unavení. A to je jakoby jeden detail, který tě zavede potom do té situace v nějaký konkrétní podobě. Nebo ty se dá daleko líp podrazit a nevznikne ta dvouvteřinová pauza po ty otázce, co chcete dělat, jo. Si myslím. No, hlavně jako mě zachránil Matyáš, protože Matyáš dneska na začátku, nevím, jestli
jsi zdržel jako ten hrneček a škytnul jsi, nebo něco takového. A v ten moment mi cvaklo, kde jsme byli. Jo? Okay. A to je ten detail, no. No, takže a jako do té doby chcete dělat, teďka najednou jsem si říkal, ty vole, já nevím, vůbec jsme skončili, že jo, a tak dále, a tak dále. Aha, okej. Okay. Takže něco jako na tom takhle bude, podle mě. No, okej, okay. Já jsem to možná malinko minul teďko, než tě jednou, vy to budeš muset říct celý. No, hele. Ne, jako poslouchal jsem dělat, vlastně jsem to vůbec nedokázal zpracovat prostě. Ne, hele, tak to, tak půjdem do pětky, pozdravíme našeho NPC barmana a pokecáme o tom. Můžem. Pětky už hodně nejdou. Já bych nás sloučil. Pěkně kecáš, jo, to vůbec není pravda totiž. Ricky, už se. Ano. Tak děkuji všem, co tady dneska byli a mluvám se, že bohužel jsme byli trošičku zredukovaném stavu. A doufám, že se vám dnešní díl líbil. Bylo to víc zaměřený teda na osoby, na postavy, které teda tady byly. Takže jsem měl trošku víc na projetí vlastně aspoň já osobních věcí. A jak už byla trošku měl jako na začátku, tak se snažím, jako ne, že mi můžete najít na Twitch TV Rikitan kanále, kde občas jako teda něco zahraju, ale případně hledám nějaký zájemce potom o jiných počasových hrách, jako je od Paradoxových, Hearts of Iron 4, tady ty Grand strategie, a je případně jako na Discordu bych chtěl potom založit, pokud možno, nějako, jako když bude víc zájemců, nějakou jako skupinu, aby se dal hrát nějaký větší multiplayer a takové věci. Takže kdybyste někdo měli zájem, tak případně ještě kontakt na Discordu. Děkuju moc. A jo, prosím. Matyáši. Další. Já? Už se. Dobrá. Jo, díky, že jste mě vzali na další díl. Těším se na příští. Strašně moc mě to baví. Hrozně mě baví ta postava a hrozně mě baví ta skvadra tím, jak to vlastně nikdo neřeší tolik tu vážnost toho děje a je to celý daleko vlastně uvolněnější než ty krotitele, který jsou hodně jakoby těžký a depresivní a jakoby vážnější, tak je to takový vlastně trošičku osvěžení vždycky. A co mě bavilo na dnešním díle, bylo, jak to město bylo živý a jak člověk mohl jakoby říct, jdu tímhle tím směrem a vždycky tam našel něco zajímavého. To je super podle mě. Kromě toho, že ta hudba byla skvělá, fungovala perfektně jako pro atmosféru toho města a toho festivalu jako takového. A kdybych měl říct, co se mi nejvíc líbilo, tak bych hrozně spoiloval vlastně asi děj dopředu, takže to neudělám. Nicméně, protože jsem tady jako host a protože jsem jakoby doma v jiném pořadu, tak ještě doporučím, pokud by vás zajímalo něco braný víc jakoby navážno, víc brutálnější, kde vás smrt provází na každém rohu, tak hrajeme Krotitele draků. Je to zase náš pořad, který najdete na YouTube, najdete naši stránku na Instagramu, na Facebooku, v podstatě kdekoliv si řeknete, možná snad kromě Twitteru. Hrajeme v Paralelní polis, znovu budeme hrát někdy za 2 týdny přibližně, no, já se podívám, kdy přesně, naposledy jsme hráli včera, natočili jsme tam 4. díl, ten 3. díl budeme dávat na internet za pár dní a dáváme to vždycky ob 1 týden, to znamená jednou za 2 dny. Znova hrajeme, kdybyste se náhodou chtěli přijít podívat za náma do Paralelní polis, tak 6. listopadu. Klidně tam přijďte za náma, začínáme někdy v 8, takže můžete přijít klidně už v 7, pokecat s náma. Po konci si s náma zajít klidně na pivo, tak jak to občas dělají lidi z Drakovin, zejména teda Jiras s Alešem. Je to vždycky velký zážitek, včetně teda včerejška. A rádi vás tam uvidíme, můžeme si pokecat o tom, co hrajeme, nebo o tom, co hrajou Drakoviny. A díky, že jste se dívali dneska. Přišlo mi to vlastně fajn na to, že jsme tady byli 3 jako hráči. Mm-hmm. Jirko. Jo, díky hráčům, díky divákům za to, že se to dneska vůbec uspořádalo. Já, když jsem se ráno v 1 odpoledne probudil a zjistil jsem, jak na tom jsem já, jak na tom je vlastně Freeze, který tam napsal, že jo, to ráno dneska, tak jsem si říkal, ty kráso, to bude průšvih.
A na to, jak to jako vlastně vyšlo, tak jsem strašně rád, že jsme zahráli docela dost. Příště to nebude tak na knop, protože Matyáš už s námi taky nemůže být úplně dlouho, že jo? Kvůli povinnostem pracovním, tak je potřeba to nějak taky uzavřít. Takže jsem rád, že jsme aspoň kus zvládli. A jinak mě se to moc líbilo dneska hraní, bavilo mě, že i vy jste se bavili, teda aspoň doufám trochu. A koukal jsem jenom třeba na náš YouTube. Tam je třeba půlka všech zhlídnutí od neodběratelů. Tak kdybyste chtěli, i třeba lidi, co se koukáte na záznam teďkon, tak dejte odebírat někde. Někde. Budeme radši. YouTube drakoviny, že no tady toto, běžte, dejte subscribe, dejte všechno. Přesně. Přesně. One of us. A jako velký prop Jirkovi. Za dnešek, pak jako postaví město, všechno, super. Skvělý. Tak jo, a já to teda tak zavřu. Klasicky, jsi to se dneska užil. Jsem rád, že jste došli, co jste došli. A příští týden bychom měli jet úplně normálně, myslím. Snad už se nám jako nic jako nezboří. To byla dneska taková trošičku na poslední chvíli. Chybička, no, nevyšlo to. Ale příště teda bychom měli být normálně, takže držte a buď ve čtvrtek v 6 na Drakoviny na Twitchi, nebo v pondělí jde záznam na YouTube. A přesně jak říkal Jirka, pokud jste nemáte subscribe na YouTube nebo follow na Twitchi, tak to určitě zvažte. A zvažte taky followovat mě na Instagramu, protože tam mám zase přes 1000 sledujících a musím to udržet, jo. Není to jednoduchý, prostě to vždycky spadá 997, pak to trošičku vyklembuje nahoru. Pak zase kolik má máma, Aleši? Co? Kolik má máma? Hele, máma má nějakých 450, ještě furt vedu, ještě ale dohání mě jako. Jo, to už bude mít víc než já možná. No to takhle si myslím, že budu, počkej, já se ti podívám schválně. Můj, já mám 470, tak rychle lajkujte můj Instagram. Na Instagramu. Počkej, já ti řeknu, jestli má moje máma víc followerů než ty. Kámo, ten mobil je pomalej neuvěřitelným způsobem, protože ještě dobrý, počkej, musím si vypnout tohle. Mám totiž ten mobil, tam je na Zoomu, jinak by nám se nám rozpadly kamery, takže teďka tě nenajdu. Ale myslím si, že mám víc než ty, myslím si, že mám možná jako okolo přes 500. Jak se jmenuje máma, kouknem. Všichni koukněte na Aleši. Nebudu to říkat, ale má tam dělá fotky. Všichni dva, odebírejte Alešovu mámu. Já bych typnul, že se jmenuje Hemerová, ne? A tak už to nejde. A nemenuje se tam Hemerová, má to nedává. Ona ani na Facebooku není jako Hemerová, má to nedává. Lžeš. No. Přítěl, žeš, vole. Ale tak, no. Takže já děkuji za sledovačku. Jo, uvidíme se příští týden. Kuli, jo. Zatím mějte se fanfárově. Geparinovsky. Jo. Papa. Počkat, já vás nevidí, teďka se loučte. Bye bye. Bye bye. Baseball. Mr.